9.11.2016. Takže dobrý večer. Vítám vás všechny na jednání zastupitelstva obce. Pan Krejzek se omlouval, že přijde o nějakou menší chvilku později, že jste tím tady přítomní. Zapisovatele bych určila paní Sejbalovou, návrhovou komisi ve složení Míša Hajková a pan Straka, ověřovatele paní Čeplová a pan Němec. Na program bych navrhla kontrolu usnesení předešlého zastupitelstva, obecně závaznou vyhlášku k provozování motorových sportů, smlouvy, žádosti o neinvestiční dotace, rozpočtové opatření obce, plán inventur na rok 2016, projednání záměru realizace venkovní učební v základní škole, pozemky, vklad nově vybudovaného majetku obce do skupinového vodovodu Moravskotřebovská, změna plánu rozvoje vod a kanalizací Pardubického kraje, dodatek k programu obnovy venkova obce Staré město, žádosti, různé diskuze a závěr. Chci jen program doplnit? Prosím. Já bych navrhovala tu kontrolu z usnesení posunout až za tu obecně závaznou vyhlášku, aby jsme návštěvu nezdržovali. Tak jako klidně z toho, jak chcete, jestli to můžete zkontrolovat. Souhlasíte teda? Jo? A já bych ještě prosím vás doplnil, mě pan Buriš s panem Pinkou zase poprosil, jestli bych tady přednesl reakci na odpověď vlastně vás a na zastupitelů. To mohl přednést tady. Takže kam bys... chtěl bych to jako zvlášť bod, ale jedno kam, jestli třeba před žádostí, nebo kam takhle to... Je to jedno, ale... Takže odpověď na odpověď? Reakce na odpověď. No, ale tak já bych to možná dala do předna, využijeme služeb paní Slezáčkové, klidně. Případně, že by... To taky si poslechla. To ani to asi není jako... To paní Slezáčková s tím není moc no, jako se známe. Ne, je to stížnost občanů, takže... No ta byla, vy jste odpověď, tak jenom jakoby reakce na tu odpověď vaši. Ano. Nebo naši vlastně, jsme se vyjadřovali všichni, že jo, nebo všichni ne. No, to je nic se neděje no, snad. Je to jedno úplně. Takže to nechám prostě tady po té obecně závazné vyhlášce. Takže kdo se... To jsem teď dostala vlastně, tady píše paní Čepilová od paní Valentové zase taky odpověď nebo reakci na naši odpověď. Tak to dáme s tím zároveň. Já dávám, nechám to týkou téhle píště, to obecně zavazné vyhlášky provozování od sportu. No. Takže kdo souhlasí s programem, kdo je pro? Ještě bych upozornila, že přítomné, že proběh jednání zastupitelstva je nahráván na záznamové zařízení a odkaz je umístěn na zvukovém záznamu, je vložen na webové stránky obce. Proto žádám všechny přítomné, aby si teda neskákali do řeči a nemluvili přes sebe. Děkuji. Takže teda podle programu dávám slovo teda paní Slezáčkové ohledně obecně závazné vyhlášky. O provozování motorových sportů na území obce, to je ta naše stará, která už je neplatná a která by se měla zrušit. A současně teda s tím bychom měli vyřešit teda vlastně, jak postupovat dál ohledně hluku z letadel na letišti. Prosím. Tak já děkuji za slovo. Naše obec má ještě stále obecně závaznou vyhlášku obce o provozování motorových sportů, na kterou na jejíž neplatnost byla upozorněna již dozorem už i dříve, nevím, v červenci, možná už ještě dřív tohoto roku dozorem ministerstva, to je jedno. Dozorem ministerstva vnitra s tím, že bylo upozorněno na její neplatnost. Ta situace se vyvíjela tak, že vlastně podle názor zastupitelů by se mělo postupovat tak, že by se měla ta vyhláška nahradit nebo prostě přijmout nějaká opatření ještě předtím nebo zároveň s tím, když se ta vyhláška bude rušit. Já nevím, jestli teď přímo k tady té vyhlášce anebo k tomu postupu, který byl vlastně potom na západě, to by vlastně asi jedno. Možná k té vyhlášce jako samotné,
která skutečně už je neplatná, a to z toho důvodu odkazuje na předpisy, jednak odkazuje na předpisy, které už neplatí, jednak je zpracována tak, že vlastně svým způsobem obecně, kdy se nelze tu vyhlášku už dál ani v podstatě možná v době, kdy ještě byla platná, se o ní opírat, co se týká vlastně provozu letiště jako takového. Nejsou tady už ani ty časy, které vlastně tady jsou uvedené, no, co se týká hlučnosti, tak vůbec nekorespondují se zásadami, které vlastně to letiště má v současné době. Já se potom postupně dostanu tady k těmhle všem věcem. Jenom co se týká té neplatnosti jako takové, i co se týká sankcí, tak už taky vlastně odkazuje na zákon o přestupcích v věznění, které už taky vlastně už je novelizováno, sankce jsou tam v jiné podobě a ani se takovýmto způsobem ukládat nedají. Takže určitě doporučuji tu vyhlášku jako takovou zrušit. Teď bude otázka ta, jestli nahradit novou vyhláškou, nějakou obecně závaznou, anebo postupovat jiným způsobem. Já jsem vedla jednání s panem inženýrem Řeřichou, což je vlastně předseda aeroklubu Moravské Třebové, jak víte všichni. Pak se k této záležitosti vyjadřoval ještě pan inženýr Bajzík, což je zástupce provozovatele letiště, a pak ještě právní zástupce vlastně aeroklubu a letiště asi celým nějakým způsobem dohromady. Pan doktor Kubík, která je dobrá z Prahy, tady vlastně s ním spolupracuje nějakou další domů na více věce. Takže jsem tímhle způsobem to jednání vedla s tím, že původní záměr byl navrhnout novou obecně závaznou vyhlášku, byť já sama si tady nejsem jistá tím, že obec vůbec v téhle oblasti má tu, nebo dá se to vymezit jako samostatná působnost obce, ve které by vůbec to obec tu vyhlášku mohla vydat. Protože co jsem i pátrala, konzultovala, nenašla jsem obec, která by takovou vyhlášku měla vůbec, co se týká provozu, omezování hluku a tak dále. Dá se to samozřejmě postavit tak, že kdybychom chtěli takovou vyhlášku mít, nebo kdyby vaše obec chtěla takovou vyhlášku mít, tak by se to muselo postavit tak, že by to byla vlastně vydaná vyhláška na základě toho, že by se chránilo nějakým způsobem zdraví a tak dále tady občanům vzhledem právě k tomu hluku. Jestli mě někdo nerozumíte, možná to říkám nějak nesrozumitelně, tak mě hned zastavte. No, protože to je taková problematika, taková spíš víc právní než normálně nějaká lidská rozumná. Takže takto by se to dalo postavit, ale nejsem si jistá, jestli by to třeba ministerstvo vnitra vzalo, protože existuje stanovisko ministerstva dopravy ohledně právě nějakého návrhu obecně závazné vyhlášky jedné obce, tuším, to je se Štramberg, nebo jak se ta obec jmenuje, duši možná Štramberg, nebo to právě co se týká regulace letového provozu jakoby nad územím obce. No a to stanovisko ministerstva dopravy bylo takové úplně zásadní, že vlastně není důvod a ani není možnost takovou vyhlášku vůbec vydávat. Takže mohli bychom to zkusit, ale nemyslím si, že by to byla třeba zrovna ta úplně nejsprávnější cesta, protože co se týká provozu letiště, tak to se řídí hlavně zákonem o civilním letectví plus tou správní linii jejich přes ministerstvo dopravy jejich dalšími předpisy Evropské unie, které jsou vlastně Je to oblast, která má svůj samostatný vlastně způsob regulování nebo ten právní režim, tak správně řečeno. Takže jako obec v samostatné působnosti si myslím, že nemá vůbec možnost do tohoto nějakým způsobem zasahovat. To znamená, že když si letiště vytvoří svůj nějaký řád nebo své nějaké zásady provozování,
a dá si je schválit svým příslušným orgánům, které jsou vlastně v té linii správní v jeho nějaké v té posloupnosti, tak ty zásady by měly a jistě splňují nějaké hygienické limity a tak dále. A vlastně nejsou v rozporu s právním řádem, nejsou v rozporu s zákonem. Takže potom vlastně ani i odpadá ten důvod, proč by ta vyhláška měla být vůbec nějakým způsobem schvalovaná nebo vypracovávaná, protože ty limity my nemůžeme žádným způsobem ovlivnit. To znamená, že pokud má letiště schváleno nějaké časy, které se má nebo může létat, nebo dny, tak není to v rozporu vůbec s právem, není to vůbec v rozporu s žádnými jejich předpisy. Tak to jsme to teda konzultovali. Myslím si, že opravdu to tak je, že my tady do toho nemůžeme vstupovat. Ano, můžeme vstupovat tehdy, kdy nám bude opravdu asi, nebo kdy vám tady budou nad hlavou vítat od rána do večera a nebude to v souladu tady s těmito zásadami, ale že bychom si to nějak regulovali jako obec svou vyhláškou, tak k tomu jednak samostatné působnosti si myslím, že k tomu není, vlastně nejsme oprávněni jako obec. A co se týká přenesené působnosti, kde bychom mohli vlastně takhle zasáhnout, nebo tak bychom museli k tomu mít vlastně zmocnění v nějakém dalším předpise, třeba v nějakém zákoně, nebo už i třeba v tom zákoně o civilním letectví, nebo v nějakých dalších předpisech, které by umožňovaly obcím si to nějakým způsobem takhle regulovat. Takže dle mého názoru by bylo možné jít určitě nějakou jinou cestou, a to cestou nějaké, bylo by to asi lepší cestou nějaké dohody mezi jednak vlastníkem nebo provozovatelem letiště, potom provozovatelem té letecké akrobacie, kteří mezi sebou už nějakou takovou dohodu, jakoby ty zásady toho letání mají, a plus, že obec by do toho vstoupila jako třetí strana a provedlo by se nějaké, nebo zpracovalo by se nějaké ujednání, na základě kterého by potom se nějakým způsobem stvrdilo to, že jsou tady nějaké zásady, podle kterých se postupuje a jak by to mělo ve vztahu těch tří stran vlastně fungovat. Jestli mi takto rozumíte, jestli to takhle rozumíte. Myslím si, že takto, co jsem naposledy mluvila s panem inženýrem Řeřichou, bylo to ještě i dneska, to říkal, že vůbec tomuhle se nebrání, naopak by byl rád, že kdyby to takto bylo. A co se týká té vyhlášky, ano, můžeme to vyzkoušet, já proti tomu vůbec nic nemám. Vyhláška tedy ale bude muset zase vycházet z těch zásad, které už tam vlastně jsou, už přijaté, dá se říct. Protože přesto oni, my nemůžeme regulovat, jako obec nemůže regulovat vlastně vzdušný prostor a využívání vzdušného prostoru. Byť je to v katastrofce, je to nad katastrem obce, ale není, vzdušný prostor není vlastnictvím obce. To už jako je vlastně režim, který je regulovaný právě tím zákonem, celým příslušným předpisy dalším. Není to tak, že my bychom si řekli, nám je tady v neděli hezky a nepoletí tady. Nepoletí tady ani jedno letadlo. A vlastně tam jsou tam samozřejmě omezení jednak v tom zákoně o celním letectví a jednak v té prováděcí vyhlášce, ale ty se obce staré město prostě netýkají. Tam jsou omezení užívání vlastně toho vzdušného prostoru a to jsou národní kulturní památky, určitá území, která jsou určená pro obranu státu a tak dále. Jsou tam taxativně vymezeny vlastně možnosti nebo území, kde lze nějakým způsobem ten letecký provoz omezit. Takže jestli chcete se teda nějak na něco zeptat, nebo jestli jsem něco opomněla. Já budu ráda, když se zeptáte. Páni, teda tady to všechno bylo kolem toho leteckého provozu a ta naše současná motorových provozování motorových na území obce. Na území to se týká i
To se týká i klasického silničního provozu. Ona, dá se říct, že ano. Takže potom, pokud byste chtěli vy přijmout nějakou vyhlášku, která bude vám regulovat třeba provoz motorových vozidel nebo prostě nějakým způsobem parkování nebo cokoliv dalšího, nebo to hlučnost jako takovou, tak ano, tak potom to se dá. Ale určitě samostatně, ale nedá se to udělat tak, že bychom my si omezili nějak letový provoz nad územím obce. To určitě ne. Muselo by tam být, myslím, že konkrétně na konkrétní sport. Na konkrétní, ano, buď sporty, nevím, jestli tady máte něco, nebo stroje. No. Potom jsou to samozřejmě ty vyhlášky, které se týkají, nevím, sekání trávy, sobotu, neděli a podobně. Nebo jestli jsou třeba obce, které mají nějaké sportoviště, kde, nevím, třeba se motokros se pořádá, něco, tak pak tím způsobem se to pořádá. Ale co se týká toho letového provozu, tak to si myslím, že bychom asi pravděpodobně takto neuspěli. Ještě tedy žádal právní zástupce aeroklubu mě o to, abych vás seznámila s tím jejich právním stanoviskem tady v tomto. A to už jsem vám vlastně v podstatě řekla, týkalo se to toho vymezení území obce, vymezení vzdušného prostoru, tak jak vlastně. Tak jak jsem vám to říkala, a jeho právní názor tedy na to, jestli obec může nebo nemůže zasahovat do této regulace. Takže s tím jsem vás měla takhle seznámit, takže vlastně to seznamovalo to takhle, aby, nebo přímo s tím jeho stanoviskem to klidně vám taky můžu nějak poskytnout. Návrh řešení tedy si pro vás určitě doporučuji teda zrušit tady tuhle obecně závaznou vyhlášku. Pokud byste se rozhodli, chtěli byste nějak regulovat hlučnost nebo takovou třeba funkci, jestli vám tady něco jiného, kromě letiště nějakým způsobem vadí nebo významně nějak, že byste v některých obcích jsou třeba opravdu jsou neděle, které prostě jsou, že neslyšíte vlastně oslování, když telefonujete nebo sedíte na zahradě, protože všichni se rozhodnou sekat nebo řezat dřevo a sekat trávu, tak a opravdu jako někdy jsou to lokality, které můžou obtěžovat. Tady nevím, to záleží potom na konkrétních podmínkách, jak to v té které obci je. No, takže to by asi nějak nevadilo. Kde se teda dozvíme tu jejich vyhlášku, kterou oni mají. Já jsem se nikdy nikdo nedohledal, kde Staré Město má povolení letový hodiny, jaký množství a tohle to nikde není vlastní dohledání. Jsou to zásady, které vlastně mě poskytli, oni už vlastně i na obec, myslím, že byly taky zaslány. No, zásady, je to návrh nějaký. To byly ty původní zásady. Původní, co má vlastně podlobo, že řeží, má nám prostě poslal. Oni v podstatě je mají uzavřené tady ty zásady jakoby mezi sebou, tady ty dvě organizace. Není žádný předpis na to, aby oni měli třeba někdy vyvěšené ty zásady, nebo že by je museli někomu poskytovat, nebo kdyby byli povinni jako opravdu je někde rozesílat, nebo to ne. Určitě to je jejich asi dobrá vůle, že poskytli obci a chtějí, abychom se k ním vyjádřili, ale mají je zpracovány tak, že oni to mají opravdu osvěcenou v pozovkách vlastně z hygieny, takže nemají tam, nejsou to zásady, které by oni si vytvořili, jak by chtěli oni sami, ale takhle vlastně je to v rámci toho, co oni si vlastně můžou dovolit. A třeba ta vymahatelnost je pak od hygieny, nebo kdo pak je? Vlastně taková zase pro mě je důležité, nebo pro mě je, ta jejich linie je taková, že vlastně je to hygiena, na kterou se dá podnět, že se něco porušuje.
Nemusí to jít, nejde to přes obec. Může to dát obec, může to dát kdokoliv, koho se to týká. A kdo je ten, takže jakákoliv soukromá osoba, jakákoliv právnická osoba může dát ten podnět k tomu, že tehdy a tehdy nedodržují se ty zásady, nedodržuje se vlastně ty hygienické normy, dá se říct. A pak ty sankce zase přichází od nich, nikoli od té obce. Takhle by to teda mělo fungovat. Takhle je to i postaveno vlastně po té právní stránce. Mě ještě napadá to, že tady v těch návrhů těch zásad je, nevím, jestli vy to máte nějak k dispozici nebo nemáte, tady ty zásady, to by bylo dobré asi, kdybyste to posílala jsem to všem. Co se týká třeba upozorňování na to letání mimo tu provozní dobu, to se dá určitě nějak lépe upravit, protože tady třeba je dáno, že bude předem informován statutární zástupce obce, není tam třeba kdy, není jakým způsobem, aby bylo úplně jasné, že oni tu povinnost splnili, protože předem informován znamená i to, že půl dne předem nějakého mimořádného letu nebo dvě hodiny předem vás potká někdo z aeroklubu a zamává vám přes silnici a řekne, za půl hodiny tady lítáme, budeme tady lítat za dvě hodiny třeba. Což si myslím, že není jakoby adekvátní, takže by to mělo být nějak třeba toto kolem upraveno. Co jsem jakoby navrhovala i v tom návrhu té obecně závazné vyhlášky, kterou jsem teda zpracovala, posílala jsem ji vlastně na panu Řeřikovi a pak to vlastně z toho vznikla tady ta diskuze obsáhlejší, jestli teda ano nebo ne. A ten návrh, jakoby ta úpravy těch zásad tam bylo, takže co se týká té informovanosti třeba. Jinak pro ně platí ty letecké předpisy, které tady mají zákon o civilním letectví, možná ta terminologie trošku by bylo dobré ji upravit lépe, aby to bylo jasné, jak to, ale jinak my nemůžeme omezovat ani zóny, pracovní prostory, v podstatě ani ty časy se nedají nějakým způsobem moc regulovat, pokud oni to takto mají, tak si nestanovili si nic, co by bylo nad rámec. Já bych jen doplnila to, co jí říkáte, tady jste navrhovala, že provoz motorové akrobacie nad letištěm, mimo dobu létání uvedenou bodě 1, to vlastně jsou víceméně ty zásady, může být uskutečněn pouze v případech propagačních letů dle podmínek VFR, jsou nějaké ty jejich předpisy, a soutěží v letecké akrobaci, a to jedině po předchozím oznámení provozovatele letecké akrobaci obci Staré Město s tím, že toto oznámení provozovatele provede. Tak bychom směli doplnit, kolik dní předem na e-mailovou adresu starosty. To by se určitě dalo dojednat. To by nemuselo být tak. Domluvali jsme se předběžně s panem inženýrem Řeřichou, že by se při té nějaké té trojdohodě, že by se vycházelo z těch zásad, že z těch se vycházet musí. A to, co bychom vy jako obec tam ještě bych chtěli nějak doplnit nebo nějak vypíchnout, tak by tam samozřejmě být mohlo. Takže když to záleží, navrhovala třeba nebo tu dohodu doplnit o tenhle bod. No to ohlašování. Předem. To určitě. Mně se to třeba v těch zásadách, tak jak to je jakoby stanoveno, tak se mi to třeba nelíbí. Takže to je to tak obecně, že to bychom se určitě dohodli. Když se s tím panem Řichou mluvila, tak ten návrh, nějaké ty dohody by teda zpracoval kdo? To bychom asi byli my. Jo. Asi ano. Protože tak nějak jsme se domluvali, že oni vlastně poskytli ty zásady, ty svoje, a si k tomu dali vlastně ty nějaké ty svoje podmínky, co bychom ještě chtěli. Takže co vás ještě k tomu napadlo, nebo co je pro vás důležitý, jestli jste o tom takhle přemýšleli tady v tomto? Jiný dotaz teda už není. Já se zeptám, právě ty časy, o čem mluvíte, z čeho se vychází, protože oni je porušují, jo, mají tady do 7, to už bylo i v tom dopise minulé, lítají ve 7:45 klidně, po 4 nebo večer v létě,
Takže v té původní vyhlášce, kterou měla zpracovanou paní Výšková, tam byla aspoň nějaká sankce. Aby z toho obec teda, když už, tak něco měla. Protože prostě, když oni to nebudou, jak říkáte, jako prostě respektovat ty časy, tak obec si tam nemůže, nebo nemůže, prostě za porušení času. Dobře, tak jim přijede, řeknu třeba příklad, přijede jim televize, on to nevědí a my budeme mít stanoveny. Za porušení času nám zaplatí prostě 5000 korun nebo 10000 korun. Když jim přijede televize, tak ať si zkásnou televize, že jo, to chce učit, tak ať to televize zaplatí, my taky platíme poplatky. Prostě něco, aby je nutilo to neporušovat jako své volně. Protože jako říct, že jsme něco natáčeli, můžou. Jako můžou, tak jak říkáte, 2 hodiny předtím, než to my budeme natáčet nebo takový, jo, takže jak ošetřit tohleto, jo? A nebo někdo přiletí, tak já mám dovolenou, já si jdu zalítat, ale nestihnu to do 7. Příklad. Jo, tak zase. Dobře, nestihl to do 7, a proč my to máme poslouchat? Když máme nějaké pravidla, oni teda mají zásady, tak by měli dodržovat a my na to jako občani spolíháme, že to bude takhle. Musím způsobem jakoby spoplatnit tady, jak to bylo v té původní vyhlášce. No, to si myslím, že jako tam není od věci. No, to, bylo. To, co jsem konzultovala teda s kolegy, tak se jim to teda moc nelíbilo, že je spoplatněno, že není myslím, že neskoumala jsem tohle, konkrétně jsem neskoumala, jestli by se jako na obec si vytvářet takovouhle možnost si. Ale rozumíte, jako dobře, tak my zavoláme na hygienu, je kdokoliv, jako, a oni řeknou, dobře, porušili to, ani nic nic. Jako, ale jako, ta, jako, i ta hygiena má vlastně ty svoje prostředky, aby je sankcionovala. Ne, ta hygiena, my nejsme jakoby oprávnění, nemáme oprávnění, jak to... Ale to přesně vyzkušení. Po letí těch zkušenostech s kvalita všem, vyhláška byla vydávaná za mě. A bylo to právě kvůli tomu, že s nimi žádný dohody prostě být podepsaný, tak nebyly dodržovány. A nebylo nic, co by je nutilo ty dohody dodržovat. Proto se vydávala ta vyhláška, která tehdy ještě vydalšila. A i když kolikrát jsem tam byla na hygienu, tak hygiena řekla, ale my nemůžeme. A nikdo nesankcionoval. Za to, že prostě ty decibely tady posloucháme jako celý léto, od rána do večera. A obec je sankcionovala na základě té vyhlášky někdy? Oni řekli, dokažte nám to. Tak vidíte, tak je to vlastně ten stejný problém. Řekli, dokažte nám to. Jo. Oni by měli správně vést letový nějaký deník na letišti, kde by bylo zapsané od kdy do kdy. Jo. Ale že tam nějaký letadlo není napsané, kde jim to dokáže. Jo. To je totiž celý ten problém o těch důkazech. Ale to potom nezachrání ani... To nezachrání vůbec nic. Žádná vyhláška to nezachrání. To nezachrání vůbec nic. Pravidla v podstatě nastavený jsou, ale to je i, to není jenom co se týká letového provozu, to je co se týká čehokoliv. Ať už třeba kdokoliv, jakákoliv soukromá osoba dá podnět, nevím, na přestupkovou komisi a neprokáže se ten skutek, tak je to úplně ten stejný případ. No, je to tvrzení potom proti tvrzení, to už všechno mám za sebou. Takže už i tu zkušenost, i když ji máte, že jste to měli vlastně v té vyhlášce a že stejně nebylo možné to uplatnit. Navíc já si nejsem jistá, jestli to vůbec jako je možné tak to stanovit, protože ty sankce už ty stanoveny vlastně jsou, jako už ty zákony jsou, protože to jsou tam pokuty za porušování nějakých hygienických norem. No ale v tom 90. to bylo všechno ještě jiné. Teď jde o to, jestli, ano, a teď jde o to, jestli je možné, nebo jakým způsobem je tady uplatňovat potom. Zahájit normálně vlastně ty správní řízení. Protože asi teda potom, pokud to bude opravdu závažný, tak zahájit řádným způsobem správní řízení na klientem, který potom už musí se nějakým způsobem rozšířit. Zase. No a říkám, a skončí to na těch důkazech. Tak to už ty zkušenosti mám já zase. Ale možná aspoň, pokud by se to opravdu nějak opakovalo, tak možná pak pro ten dotčený subjekt je nepříjemné aspoň to, že musí se vyjadřovat k něčemu, musí se dostalovat někam, dávat nějaké vysvětlení.
ale na druhou stranu musím říct, že všechno je o lidech a bylo to v době, kdy tam vedení byl člověk, který nebyl až nic to vůbec nevětší. Já říkám, co bylo ten. Já myslím, že tam sedí podle toho, co jsme se přesvědčili s Bohem, tak je to nebych stejně měli horší. Bylo období, kdy se s něma dalo dohodnout, že skutečně nadržovali ty letovní hodiny. Ale to fungovalo prostě jenom po nějakou určitou dobu, pak to zase přestalo fungovat, protože zase už se tam obměnila trošku ta posádka. Je to skutečně nejde. A ať bude, co bude, tak je to skončí všechno na důkaze. To s vámi určitě jsou. Oni nám řeknou, dokažte nám, že jsme lítali nad zástavbou a že v jaké výšce. Dokažte nám to. A tím to končí. No, takže jako, já bych se nebránila asi, pokud by byla nějaká ta trojdohoda, tak asi by to bylo dobrý, protože aspoň nějakým způsobem by se to dalo řešit a je to všechno potom nejde. A souhlasila bych paní Čepilovou, že i do té dohody můžeme dát, že pokud budou lítat mimo tyhle hodiny výjimečně, takže prostě za poplatek, za příplatek, záleží na tom zase ještě, jestli druhá strana na to přistoupí, nevím, no. Zkusit se to může. Já si tady ještě poznamenám, myslím, vůbec jako ta možnost, že prostě nejsem stáčka bez právě jako pořádku ze strany obce tady za toto požadovat. Museli by na to přistoupit a trojdohoda bude, tak... Na to ani přistoupit, to jde. Tak. Právě to k tomu nic nevím. Chci to vůbec nic nevím. Zkusíte. Takže nějaký dotaz ještě další? Pokud ne, tak by jsem teda dala hlasovat o tom, že bychom teda zrušili obecně závaznou vyhlášku o provozování opravy sportu na území obce schválenou 10. září roku 1993. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Paní Čepilová se zdržela, ostatní jsou pro. Takže to je jedna část. A druhou část bych teda formulovala, že teda bychom pověřili vaši advokátní kancelář, že si by teda nezpracovala návrh trojdohody mezi obcí, aeroklubem a akrobatama, leteckým akrobatickým centrem. Takže kdo souhlasí s tímto návrhem, kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Takže všichni jsou pro. A potom teda bych jenom doplnila tu dnešní reakci od paní Valentové, která tady má poslala. To bych asi spíš zase na zpátek nechala, aby zase vaši kancelář teda zpracovala odpověď, jak to bylo v té původní. Co s tím takhle taky teda souhlasíte? Super, já jsem tady odbrnala vlastně naště nevím, kolik bylo. Půl páté. Takže asi teď nějak k tomu se moc nebudu vyjadřovat, jenom možná začátek, ten první bod té odpovědi, ono něco jiného je provozní řád letišť a něco jiného je letový řád, kdy samozřejmě letový povinnost, letový řád mít jednotlivých letů a tak dále, to je v zákoně. O civilním letectví, provozní řády jako takové ne, provozní řády mají většinou letiště, které mají i letiště, které fungují pro létání modelů, tak aby se jakoby, tam nepletly mezi sebou a tak dále, tak to většinou se reguluje, ale určitě není povinností mít provozní řády jako takový, opravdu to jako, ani v zákoně to nenajdete. Naopak, když to v zákoně není, tak veřejnoprávní předpisy jsou tak postaveny, takže vlastně co je v tom předpise, to je povinností a to, co tam není,
povinností není, nedá se to tak říct, že to tak musí být, nebo že by to mělo být a to letiště to má mít a má povinnost to někomu poskytnout. Oni mají ty vlastně podmínky, co oni musí mít pro provozování letiště, to mají i na webových stránkách, vlastně nějakou tu lokalitu, také ty další údaje, ty povinné údaje, které tam o letišti mají mít, tak to tam mají, to jsem se i dívala. Ale další jejich vnitřní předpisy ani nejsou povinni nikomu jakoby poskytovat. Takže není tady ani pravdou to, že to letiště vlastně má nějaký předpis, který nedovoluje poskytnout nějaký vnitřní předpis někomu, tak to vůbec tady v tomto duchu odpověď ze strany obce nešla. Já tady na to asi nějak podrobně reagovat nebudu, protože to bude asi nejlepší, když se to tady zase zpracuje ta odpověď a paní magistře Valentové se zašle zase prostřednictvím obce, vy s tím zase zastupitelé seznámíte. Každopádně ještě asi k tomuhle celkově k té problematice toho letiště, možná je to nad rámec nějaké mojí práce nebo mých úkolů, ale já to někdy cítím tak, že občané, možná to taky máte ten někdy z toho pocit, že občan se snaží někdy, samozřejmě obec je tady pro lidi, ale není tady obec od toho, aby řešila za občany jakoby úplně všechno. Takže pokud ten občan sám má nějaký problém, tak dobře, ano, může jít na tu obec, ale může jít taky přímo za tím, kdo mu ten problém způsobuje. Takže, a ta možnost tam je. Ale samozřejmě je to jakoby ta nejjednodušší cesta vždycky si potkat zastupitele a říct mu to při cestě do obchodu, jak je to prostě všechno špatně a co mě trápí a zastupiteli zařídit to, ať to je jinak. Já to znám sama, já už raději posílám do obchodu manžela v sobotu ráno, protože já s většinou jdu dětem pro pečivo a vrátím se za 2 hodiny domů. Protože potkám 10 lidí, s kterými musím nějakým způsobem promluvit a takhle to funguje. A vím, že spoustě lidem se to nelíbí, když mi třeba řeknou dobře, tak si to zkuste si to vyřídit sami. Jde to, ta cesta tam je. A to je možná i čas, že se to týká letiště, a týká se to i spoustu dalších jiných oblastí určitě, takže jenom tak na okraji, že? Jenom bych teda vlastně doplnila, že teda tu odpověď berete na vědomí, nebo bereme na vědomí, že se opět zpracuje advokátní kancelář, nebo jste o tom hlasovali, nebo o tom chcete hlasovat. Myslím, že to je snad jako jasné, že tohle pokročujete dál, že už tak. Dobře, já bych teda poděkovala paní Svezáčkové teda a která bych poručila k reakci na stížnost od reportu. On nebude to asi, ale je to jedno. Tady to bude ještě s nějakým ještě podpisama dalšíma, jako podpis zastupitele tady. Reakce na odpovědi starostky a zastupitelstva obce k problému stížnosti na firmu Drupor KS Farma pro výkrm prasat ve Starém Městě. Vážená paní starostko, tímto dopisem bychom rádi reagovali na vaši odpověď týkající se výše uvedené stížnosti. Tak to vlastně strukturovaně, jak jste to měl tu odpověď, takže za A. Co se týče hluku z ventilátorů, uvádíte, že nemají žádnou mechanickou poruchu, která by nadměrně hluk zvyšovala. Navrhujete obrátit se na krajskou hygienickou stanici ve Svitavách. Toto jsme již učinili a dále v jednání s krajskou hygienickou stanicí pokračujeme. V této záležitosti vás žádáme o doložení, zda jste se informovala ústně či písemně u firmy Drupor, zda jsou ventilátory v pořádku. K problematice vyskladňování v nočních hodinách jste nám předložila jeho kalendářní výpis,
Přestože z tohoto výpisu vyplývá, že k vyskladňování v nočních hodinách došlo v daném období pouze třikrát, žádáme vás o projednání možnosti vyskladňování s firmou Druporg mimo noční hodiny, aby nedocházelo k rušení nočního klidu, a to písemnou formou. A o řešení problematiky zápachů jsme se informovali u pana Hlaváčka, který nám poskytl kopii zápisu jednání z 18.11.2015, které proběhlo na obecním úřadě ve Starém Městě, viz příloha, a ze kterého vyplývá, že obec bude požadovat instalaci biologických praček vzduchu v zařízení na chov prasat. Přestože píšete, že zástupce firmy Druporg tuto instalaci jednoznačně zamítl, ze zápisu toto nevyplývá. Žádáme o doložení, jak často a jakým způsobem jste požadovala tuto instalaci u firmy Druporg. Dále se nás ve vaší odpovědi ptáte, co jsme my sami v tomto směru učinili, kromě toho, že jsme na obec poslali stížnost. Právě oslovení vás, starostky obce, zástupkyně nás občanů, bylo pro nás tím prvním, co nám přišlo adekvátní v tomto případu udělat. I přes naše jednání s některými již zmíněnými úřady díváme příslušnými úředníky dotazování, proč se o tento problém zajímáme my, občané, a ne kompetentní osoby z vedení obce. Proto jsme tento problém směřovali na vás. Ve vaší odpovědi dále uvádíte, že vaši předchůdci nepoukazovali na podmínku vznesenou v roce 1972 osadit celý areál pásmem zeleně v šířce 10 metrů. Dle doložené kopie vyjádření k žádosti o vydání integrovaného povolení společnosti Druporg Svitavy AS ze dne 9.11.2007 je na straně 10 a 13 požadováno po firmě předložit zpracovanou dokumentaci o zelenění. Dále přikládáme kopii o rozhodnutí vydaného dne 28.3.2012, ve kterém paní Burešová žádá za Komisi životního prostředí firmu Druporg o doložení plánu o zelenění a ze kterého také vyplývá, že firma sice žádala o pokácení dožilých topolů, ale to poslední den vegetačního klidu. Navíc byl firmě doporučen zdravotní řez těchto stromů a další jednání v tomto problému pouze odloženo do dalšího období vegetačního klidu. Žádáme o informaci, zda tento plán firma Druporg již předložila, a o doložení, jak často a jakým způsobem jste s firmou Druporg o tomto jednala. Medializace problému vám také nepřipadá vhodná, my se naopak domníváme, že čím více se bude o problému mluvit, tím spíše se jim bude parlament, senát i prezident zabývat. Právě vámi zmíněné obce se medializace nebojí, a proto se o jejich problémech a dosavadních řešení lze lehce dočíst. Uvádíte, že pod stížností jsou podepsáni také lidé, kteří buď o tomto problému věděli, protože v obci bydlí již od mládí, anebo si v této lokalitě postavili nový dům. Podivujete se, jak zvažují všechny souvislosti s tím, kde stráví možný zbytek svého života. Domníváme se, že by v zájmu starosty měl být zvyšující se příliv mladých lidí do obce, kteří zde založí rodinu a tím zvýší nárůst obyvatel. Pokud bychom se měli zamýšlet nad tím, kde strávíme zbytek svého života, dovolujeme si upozornit, že naše nemovitosti jsou právě díky zápachu téměř neprodejné. Bylo by z vaší strany také fér, abyste případné nové zájemce o pozemek v celé lokalitě obce Staré Město předem na tuto problematiku upozornili. Rádi bychom touto cestou poděkovali zastupitelům, kteří se k naší stížnosti vyjádřili a tím se také naším problémem zabývali a snad i pochopili důvod naší stížnosti. Závěrem k tomuto dopisu přikládáme také opakovanou stížnost s podpisy občanů, kteří se k ní připojili. Současně podotýkáme, že se jedná i o podpisy občanů, kteří nebydlí jen v části Goldberg, kde by se větší míra tohoto zápachu očekávala, ale že tento zápach obtěžuje i občany z různých i více vzdálených částí obce. Za občany obce Josef Pinkava a Mojmir Bureš. Takže něco podobného, jak jste mluvila. No, žádost určitě říkám, protože jsem opět držela na zastupitelství jiné dřív, takže věci jo, se dají zkušit. Včera, no, jasně. No, potom doložím to, říkám, přiložím tam tuto věci, co tam se víc mě žádají. Dokud se s tomu dát smířeně. Každopádně, jak to ozelení, to není otázka několika let, když vy jste nějaký pořádný strom. No, tak je to z roku, kolik tam bylo, 70, 2007. Nebo 2007, takže už je to pomalu 10 let, jo. Ono to víceméně jsou to reakce na tu, tak jak jste vlastně odpovídala vy, tak to je okomentovaný zase k té odpovědi. No. No. Odpovídáno. Bych ještě mám prosím, že v podstatě se
Valentové se to četlo minulé předně, takže tady tohle to taky byste měla řečit. Ten dopis. No, počkat, to taky takhle. Já nevím, ale jako je to zase má druhý, že tohle se četlo, tak až to přečte teda veřejně, tady jsou. Jako občany, tak se to přečte taky. Takže zastupitel taky se k tomu vyjádří. Opět, nebo už. Já myslím, že jsme to v letošním roce probírali téměř na každém zastupitelstvu a v jednom zápisu z jednání, a nevím kterýho, jsem požadovala, abys jako starostka obce vyzvala krajský úřad, který vlastně vydává nebo povoluje integrované povolení k provozu, aby to integrované povolení přehodnotil a stanovil tam pro vypouštění do ovzduší takové hodnoty tak, aby nás neobtěžovali smradem. Ano, tak to nás udělalo to? Určitě jsme, říkám, to neprojednávali tady v takovém zastupitelstvu. Já se podívám, psala jsem na kraj, na kraj psala, co jsem z toho vyčetla, tak na kraj psala v souvislosti s tím nově vydávaným integrovaným povolením a oni ti odepsali, že obec není účastníkem, že se to obci dává pouze na vědomí. A na to konto jsem říkala, že je potřeba, abys jako zástupce obce napsala na kraj a požádala je, aby to znovu prostě to ověřili, otevřeli a přehodnotili a stanovili tam limity takový, aby nás neobtěžovali zápachem, protože to je v pravomoci krajského úřadu. V tomhle duchu, tak jak to říkáš, jsem nepsala, ale mluvila jsem tam s panem vedoucím odboru ochrany ovzduší a ten mi právě říkal, že vlastně zatím tyhle limity nejsou takhle dané, aby se to do toho povolení dalo dát. Ale je v zákoně uvedený, že krajský úřad může ty limity stanovit. Tak je potřeba, aby obec požádala, aby krajský úřad jim ty limity stanovil, protože jinak se tady z toho nevybředneme ven. A to už bylo někdy v červnu, tak jsme někdy v listopadu a nenapsala tam nic, to nějaké telefonování nepomůže. Tam je potřeba napsat písemně s dodejkou, aby jsme věděli, že to dostali, ať se k tomu písemně tam vyjádří někdo. Já se zeptám, jako vnímáte to, protože já ten Drupal třeba taky někdy, jakoby, když to řeknu, že ve cítím, já to mám jako jakoby duplicitní stav, já z jedné strany cítím Drupal, a z druhé si lážím hlavy, takže bych řekl, že to mám takový jako lepší, jak možná tady na Kolberku ještě. Ale svým způsobem ten Drupal tady je, a já to teď berte, že to neuhajuju, jo, ale my se tady jak si víříme, na jedné straně tady je nějaké vyjádření, prostě, co někdo vydá, nějaké hodnocení, povolení, ty říká, že se to dá změnit, kdo. Nevím teda, ty jsi tady dělala starostku jak dlouho a teď to neber nějak jako útočně, ale ten Drupal, který jsi tady odježil, proč jsi s tím nedalo udělat něco před 10 lety? Proč to tady dětíme? Jedno zastupitelstvo, druhý zastupitelstvo, někdo řekne něco a ty už víš přesně, je zase něco jiného. Já kdybych se to měl zorientovat, asi těžko, ale jste asi u těch informací blíž. Ale tak mě řekni třeba ty konkrétně tady, já jsem se tě zeptal, proč jsi s tím něco neudělal před 10 lety? Před 10 lety se vykáceli, nebo co jste to tady říkali, ty topoly? To za 10 let tady mělo být nějaké ozelenění v nějaké šířce. Je tam něco, není tam něco, proč se na to netlačilo už v té době? Proč se nepoužilo jiné řešení třeba? Dělal jsi tam něco ty?
před 10 lety. Můžu? No, můžeš, no, určitě. Jednak se vyvíjí zákony a vyhlášky a nařízení, které nějakým způsobem omezují nebo neomezují provoz. V době, kdy jsem tady byla starostkou, se to dalo prokázat jedině tak, že jsem jediný, čeho jsem dosáhla, bylo to, že zde hygiena dala na týden ty dva vozy, které jíbaly ovzduší a měřily obsah špatku v ovzduší. A protože... To se třeba změnili jako limity? Třeba za tu dobu? To nevím, jestli se změnily limity, ale v tom týdnu, kdy tady byly ty měřící vozy, tam neprokázali, že by ta koncentrace toho čpavku byla zvýšená tak nadlimitní, aby obtěžovala zápachem. A to bylo z toho důvodu, že ten zápach se jaksi objevuje v době, kdy ty prasátka dorůstají, a záleží taky na tom, jestli dorůstají v zimě, nebo jestli dorůstají v létě, protože v létě se zásadně porušují větrací systémy a větralo se tím, že se prostě udělal průvan, otevřeli se dveře, když to v zimě se ten prasátkům ten průvan nedělá, protože by namrzli a větrá se tak, jak se větrat má. A v té době, kdy jsem tady byla, se do krmiva přidávalo enviro, který eliminovalo obsah čpavku ve výkalech, takže ten smrad, když to řeknu lidově, nebyl tak intenzivní, jak je teď. Samozřejmě, že to byly peníze navíc pro Druport. A v okamžiku, kdy se začalo vydávat integrované povolení, tak vedení Druportu řeklo, že prostě to tam přidávat nebude, protože jsou to pro ně finance navíc a že se jim neprokázalo, že oni někoho obtěžují tím zápachem. Ten vývoj těch zákonů a těch vyhlášek šel tak dále. A je to teď momentálně v té situaci, kdy krajský úřad může stanovit limity toho čpavku, který můžou vypouštět na těch komínek. A to se na těch komínek dá změřit. To se měřilo i tenkrát v té době, jenomže tenkrát v té době ty limity byly tak vysoký, že to všechno prostě jakoby spolklo a lidi uduste se nám, je to jedno. No. Starostka říká, že teda... A to ještě teda říká něco jiného. No, limity nejsou stanoveny, ale limity může stanovit ten, kdo vydává integrované povolení. To je krajský úřad. Může stanovit limity takový, aby omezili obsah čpavku vypouštěnej do ovzduší. A krajský úřad to nedělá, protože ho k tomu nikdo netlačí. Tak je potřeba ten krajský úřad k tomu tlačit. A to, co se týká toho ozelenění, tak v okamžiku, kdy byly restituce a vrátili se pozemky, tak majitel pozemku vykácel stromy, které byly na jeho pozemku, kde mu stopol, protože topol je 40-letá dřevina a když přeroste, tak z ní padají větve, tak ty stromy vykácel, protože byly životu nebezpečný. A na základě toho se potom jednalo s Druportem, když to tady slyšel, že musí vypracovat plán ozelenění a musí to osázet, ale oni to neudělají, protože na ně nikdo netlačí. To bylo před 10 lety. To bylo v roce 2007, v roce 2012 to slyšel, že se paní Burešová snažila, aby to předložili, jak to dopadlo dál, já nevím. Já jsem jenom chtěl vyslat o ten krajský úřad. Já jsem nějaká potřeba, aby nás Jak říká, že krajský úřad, že vlastně může stanovit limity, tak jak jsem říkala, mluvila jsem s vedoucími životní ochrany ovzduší a ty mě říkala, že kdyby nějaký páky měli, takže by je určitě dávno použili. Takže já bych to říkala všechno, já bych to znala napíšu. Poslat písemnou žádost, protože do telefonu se dá říct hledat. Tak určitě, jako řekl mě hledat, ano, máš pravdu. Myslím bych, že si se o to fundování úředníci a se oplací výsledky, tak by měli fungovat to na jiné bázi, než teda že něco jiného bude písemně a něco jiného bude. Ale asi teda by se to mělo směřovat teda i co se týče, tady bavíme, to prvé teda asi je cesta nějak k těm limitům. A druhá věc je teda, já si myslím, že ta činnost není prahová na zemi, teda jestli nějaký význam dokazatelné jsou ty pračky, prostě asi bych řekl, že jo. A pak teda ta třetí věc, ozelenění, takže
já bych z mýho pohledu řekl, že víc variant ani není. Tak to, že ten drupor někdo zbůrá, potom se tady nepějeme nějakou píseň, nikdo to nebude. To se nikdo nechce, si myslím. Funguje to všady, dokonce po těch problémech, které jsou v Makově nebo Bělí. Funguje to prostě na více místech. A neslyšel jsem, že by někdo, konkrétně ten Makov, byl hodně přetřázaný, jako hodně novinách ve Svitavské podrobně. Myslím si, že tam se nic, když to řeknu jednoduše, nic zvláštního. Já třeba dobrý příklad je Trusnov u Vysokého Mýta, kde se jim podařilo prosadit ty pračky vzduchu a ulevilo se jim na hodně. Takže to je konkrétní případ, kde ty výsledky jsou. Proč se tam se tam nesmalovat ty pračky vzduchu? Nevím. No, ne. Já jsem u toho, protože drupor to řekl, prostě jasně to mají potom dál. Já ani nevím, jestli to je tam drupor, jestli to je prostě třeba druporku nebo jiná firma, ale to řeši, jako řešení to je. A ty kdo to instaloval? No, to neví, Petr neví, ale jako tady jsme taky vlastně o tom jednali, já jsem psala teda tenkrát, že žádáme ty pračky vzduchu, potom jednání, jak říkáš. No je to teprve, to je v tom zápise, takže tam bylo napsané, že to obec bude požadovat, tak nějak v jaké míry to požaduje. Takže podle mě jako od těch směrů není, ale vlastně se jen 2-3. Protože v momentu, kdy se narazí na něco takového o těch limitech a někdo pak kdyby se mě řekne, že nic takového nestanoví, tak zůstane akorát ta zeleň a maximálně pračka. Pokud ji tady dozaplatí. Prosím, pane Hucuk. Chtěl bych jenom nějakou odpověď tady, co řekl pan Krejzek. Pan Krejzek řekl, že se vykácejí stromy a více to neřeší. Kdyby se zabývá pohledstvou problematikou, tak bych se šel podívat do Korku, tam, kde jsou vykáceny ty topoly velký, tak už teď tam jsou stromy vysoké 8 až 10 metrů. A v šířce, já nevím, dejme tomu 3 až 5 metrů, jsou to hustě osázené smrky. Takže kdybyste se tam šel podívat, tak byste nemohl říct, že se to tam neřeší a že to nikdo... Tady víte, na nějakou stranu se jedná. Na jedné straně mají jednu zálmenku, tam prostě ty topoly byly, kdy byly z části suchý, většina jich má napadený. Ode mě. Ze severní strany. Z obce, jako by z obce. Tam to bylo vykáceno, na doporučení vysázeny na tři řady různých smíšených jehličnanů. A už je tam opravdu 10-metrová stěna, hustě pozeleněná 10-metrová stěna. Tam to roste, no a té druhé straně vlastně to se tam... Víme si na další stranách to bylo vykácený nebo nebylo. Ne, nikde jim to nebylo, jenom to nebylo. Tam, kde to bylo vykácený, to tam posázený. Tak třeba ještě řeknu zintenzivní, třeba si se bavíme ještě o nějaké něco větší šířce. Ono je o tom právě... Soukromí to nemůžete naříct. Už je o tom, že to jsou soukromí pozemky všechno. No, jsou soukromí pozemky všechno. Obec použijeme pouze může na povolení pokácení stromů, což se určitě říká, tady nebráníme tomu. A i dokonce říkal s vlastníkem, pozor, kvůli to říkací není, vlastně v jednání taky jsme, ale povolení se tomu taky nebrání, že by vlastně případně se tam jako nasázal drupor, který taky nebrání. Takže říkám vlastně všichni, je skončilo to na tom, že když vlastně kdysi žádal drupor k pokácení těch stromů, tak to vlastně komise životního prostředí jako nepovolila, no tak. Takže to vlastně zůstává, jak to je. Ale říkám, ale řešit se určitě věc dá, to není, že to je zavřeno. Já výročím, protože to si myslím, že úplně ten problém se asi neubourá. Určitě, no, určitě. Ještě bych chtěl dodat, vy jste řekla, že životní prostředí zakázalo... Komise životní prostředí. To bylo v době, než vyšel nový zákon. Teď nový zákon říká, pokud na mým pozemku jsou stromy, které mě vadí, můžu pokázat, nemusím žádat v životním prostředí. Jedině v tom případě musím žádat, pokud můj pozemek dělí cesta a tamto je majetek Adolfa Němcovýho, tam není žádná překážka, žádná cesta, to znamená, že když přijde pan Němec a řekne, ten strom půjde dolů, tak nemá právo životní prostředí do toho mluvit, protože je to celistvost je toho jeho vlastního pozemku. Je to tak, je to tak. Bohužel to nám na tohle jsem se informoval, takže... Soukromý strom ve firmě a byl na soukromém pozemku soukromý strom
a musel jsem požádat životní prostředí o zkrácení, protože převyšoval v metru jistý, nepamatuji si kolik, jistý průměr, obvod, a 90% těch podporů ten obvod 100% převyšuje. Všechny převyšují. Já bych to jenom doplnila, říkala jsem životní prostředí, tenkrát to byla komise životní prostředí, tak tam musí žádat obec. Ale tenkrát to životní prostředí zakázalo a v té době na to mělo právo. No tak to nevím. To vím. Ale potom přišel zákon, kdy vlastníci pozemků na svým vlastním pozemku můžou schodit strom, samozřejmě, že se počítá ve vegetačním klidu. Ale je tam jedna podmínka, pokud tam ten pozemek rozdělí cesta, tak už za tou cestou musí žádat o povolení. Pokud tam není žádná překážka jako cesta, tak je to jejich pozemek a můžou to kácet prostě bez povolení jak obecního zastupitelstva nebo obce a bez povolení životního prostředí. To úplně pravdu nemáme, ale to nebudeme tady rozumět. No, nebudeme to. Takže teda uzavřu teda tenhle bod, protože tady teda si myslím, že není co tím zatím dál řešit. A paní Čivoté požádala, jestli by se nepřečetli taky tu, podobně jak to říká tady Petr, reakci paní Lentové na odpověď na stížnost, to taky tady dávala minulé. Píše teda, vážená paní starostko, vážený zastupitelé, obdržela jsem odpověď na moji stížnost. Odpověď mě zcela neuspokojila a využívá možnost kontaktovat obec v případě doplňující vysvětlení. Žádám doplňující vysvětlení k těmto bodům. Za prvé, pečlivě jsem prostudoval zákon číslo 49 z roku 97 sbírky o civilním letectví, ale nikdy jsem nenašla ani zmínku o tom, že by veřejné letiště nemělo uveřejnit svůj provozní řád. Naopak se zákona má tuto povinnost. Na webových stránkách letiště v celé České republice najdete volně přístupné provozní řády, například letiště Most, Nymburk, Vysočany, Brno, Tuřany a jiné. A to vybírám na mátku letiště velikosti toho ve Starém městě i letiště Velká. Pokud se jedná o vnitřní předpis spolku, jak uvádíte, který ho nedovoluje, pak je tento v rozporu se zákonem. Zástupce obce má právo informovat se na obsah provozního řádu a pokud vám nebude poskytnut přímo spolkem, pak zažádejte úřad civilního letectví. Znovu poznamenávám, že nejde o tajnou informaci, ale o veřejně přístupný obsah. Beru na vědomí zrušení obecně závazné vyhlášky ze dne 1.10.1993 a táži se, v jakém stádiu rozpracování je vyhláška nová a zda je možné se s jejím obsahem seznámit, případně ji připomínkovat. Za třetí, bohužel musím se ještě vrátit k obsahu mé stížnosti a nadměrný hluk a obtěžování provozem akrobatů před mistrovstvím Evropy. Je možné ještě v rámci určité tolerance a dobrých sousedských vztahů tolerovat 14-denní přípravu na mistrovství Evropy. Ale musím vás informovat, že tato příprava nebyla 14 dní, nejbrž trvala od 1.7. do 27.8.2016 včetně. Vzhledem k tomu, že se jednalo o termín dovolených, byla tato akce organizačně nezvládnutá a veřejnost nebyla řádně informována. Jak mi ale vysvětlíte situaci, která nastala v neděli 16. října 2016, kdy v době od 12 hodin 45 minut do 13 hodin 15 minut prováděl akrobat své akrobatické kousky přímo nad mojí chalupou. Za A. Počasí bylo na hranici viditelnosti, nízká oblačnost, nízká dohlednost. Za B. Byla neděle, čas kolem oběda, akrobat se nechystal na žádné mistrovství. Za C. Svoji akrobatickou sestavu prováděl tak nízko, že jsem měl obavu o bezpečí své i svého majetku. Přes pozemek vedou elektrické dráty. A za D. Pokud jeden z pilotů nerespektuje obecně závazná pravidla, pak by měl být informován i ředitel letiště, aby mohl daného jedince poučit. Chci poděkovat paní starostce za ochotu informovat osazenstvo letiště 26.10.2016 o tom, že se opět akrobatický pilot nachází v jiném sektoru létání, obytná zóna, než by měl. Po vašem telefonátu již létal mezi lesy a nikoliv nad obytnou kalupou. Děkuji za doplňující vysvětlení. Magistra Zdena Valentová. Takže tolik na informaci, co jsme dostali teda od paní Valentové. Dále teda bych si ještě dovolila teda přivítat pana Kolkopa, který tady přišel představit nebo projednat záměr realizace na nějaké učební základní škole. Jestli dovolíte, že by jsme vlastně přeskočili některé ty body v jednání a že by vás teda seznámil s projektem, jak zpracovalo na venkovní učební základní škole. Souhlasíte s tím? Pokud ano, tak bych poprosila pana Kolkopa teda.
se omlouvám, ale tam byl ploutek, takže to bylo mít takhle tvarý. A počet jsem odhadoval. Takže, když tak se to prosím rozeberte. Máme název. Spíš paní ředitelku poprosila, protože ona v tom jedná s panem Polkovem. Nebo jste chtěli vlastně z toho, aby jsme k té dotaci, jestli ji podáme nebo nepodáme, abyste teda věděli ten návrh a abyste věděli o tu cenu relaci. Takže z toho jsme se domluvili s panem Koukopem a takhle já to dneska byla taky vním poprvé. Takže já jsem to nevěděl. Paní se dostala tam se mnou dala se dívat, když jsme to dala. Jsme tam s panem Koukopem do toho. A tohle je vlastně z toho výstup, co vlastně on zpracoval na těch projekt. Jak by to mělo teoreticky vypadat a vlastně nějak jako cenu. Tak vlastně tam zpracoval. Určitě. Já to otočím, jo. Je tam třeba pan Koukop to má natažený fotky. Takže můžete to povízdat. A to mají když tak měl to Tak tohle je škola. Tohle je krásná škola. Tohle je pěkné. Kterou tady máte v obci. A ten školní autobus. A bych řekl, že je škoda, že tehdejší zastupitelstvo jakoby dovolilo udělat z toho to, co tam je teď. Takže spíš taková výzva pro vás, že to tam máte krásnou budovu a možná bych nad tím založil, jestli nehrát, jestli podobu, jakou měl kdysi. Protože to je výstavní kousek. Přímo v centru. Ale to je jenom, to mě jenom zajímalo, jak vypadalo kdysi. Teďka to vypadá takto. A jedná se o prostory, který vlastně teďka škola se nevyužívá vůbec. Ne. Jo, že to je takový hluchý místo. To je vlastně pohled ze zahrady, směrem ke přístavu. Úplně to vyskočilo, ne? Jo. Já nevím, jestli jste tam byli se podívat, nebo to pro vás byla novinka, abych se vás nezdržoval zbytečně. Já bych měl to. Jo, jenom takhle to tam teďka vypadá. Je tam vlastně garáž. Jsou trošku technické fotky. Takhle je vlastně vstupní bránka. Dobře, tak hraže. To je vlastně nějaký dřevník, jakoby. Si dřív to fungovalo jako skladulí, nebo na něco nekuším. A vlastně okna schodby ze školy. To je zevnitř, tak to vypadá. Prvé konstrukce, které jsou v dobrém stavu, takže není třeba se na vůbec jakkoliv pracovat a právě ošetřit, aby třeba byly pohledově, aby byly pěkný. A to už je vlastně jenom škola. Měl přístup potom do toho dvorku, že? Tohle jste se vlastně tohle je hodný. A tady zále bylo kdysi vstup. Které se vás byly. Tak a vlastně podmínkou je rovní učebna, která musí mít bezbariérový přístup do školy a musí tam být WC pro invalidy. No a my jsme to udělali tak, no naše vize je taková, že bychom udělali druhý hlavní vstup do školy, pádem jakoby toho foaje, který tam vidíte, jak tam ta šipka na tom kresle, tak to je ten vstup mezi tou garáží a budovou školy.
Takže vzniklé PIFO, a je prosklený, který by se používal do hlavní vstup do školy pro buď ten nebo ten, s tím, že invalidi vlastně mají zajištěný vstup. Protože úroveň by byla ve stejné výšce, jako je škola. S tím, že vlastně vznikly dvě učebny o 15 žácích a je tam, v podstatě by to byla nějaká forma skleníků, kde třeba nějaká fontána pro děcka, nějaký vodotrysk nebo... A navazuje to přímo na tu chodbu, kde jsou záchody a ještě doplním jenom, že tam je úprava vnitř v prostoru té klidové místnosti současné, kde tam je záchod rovně. Takže tím pádem jsme jako splnili všechny podmínky a... Tam by měl být záchod pro invalidy udělaný. Tam by měl být záchod pro invalidy. Ne, tam jsou jenom děvčí a chlapci. No. Ale měl by to měl rozměry jako pro vozičkáře. Ne, ten, to bych se tam ne. My se tam byli s panem Koukupem. Jsou tady kopky. To jsou vlastně tady kolesy. Tam je jakoby... To jste mluvil o zastřešení toho dvora? Ano. Tam na skoro jsou takové uzonky. To je jako by ta venkovní učebna, že ona bude krytá, ale takový vrat tam dneska. No, teď se to zapadá, co mi z toho přichrlo. Takový vrat tam bude. No, myslím, že vám ukážu. Je to garáž, tam jsou. Tady tyhle sty? Ne, to jsou do dvoru. Jaký vrat? Paní mají. Já se přeskočím s plněnou stů. Myslím, chápu, že je taky to, že tam přijde takhle. Takhle za garáž a tohle ten vchod, že jo? No. Tak, jestli to máte vlastně? Takhle, ano. Jo, klasická. Tohle je jako ten vstup do záchodu, kde jsou chlapci a dívky. Takhle, že? Tak je uzavřený. To je uzavřený. To je uzavřený záchody. A pak je... Uklidová místnost. A tam je výlevka a tam je vlastně jako to výlevka. A tam by se z toho udělal ten záchod. A ta uklidová místnost teda by byla? Tady tam byla. Jo, tady to tam vyšla. By se posunula jakoby dál. Tak skončujeme. No a je to namyšleno tak, že vlastně by se udělal přístupový chodník na veřejnou komunikaci. Ale podle té stávající garáže. Vrata jsou vlastně vyměněny za velký prosklený okno, plus znova okna, já nevím, jestli tam historicky byly, ale najednou jako co to vypadalo do ulice. Plus to, že vlastně ještě část té střechy je myšlená ta původní, ta půlka, že by byla taky prosklená, že by byl odkrytý krov. Tím pádem by tam byly stropy a bylo tam spoustu světla. A ten hore by byl zastřešený? Taky, to bylo. Prostě. Konstrukce v podstatě zůstávají stejný, tam se jedná akorát o konstrukci zastřešení materiály. S tím samozřejmě jsou tam nějaké věci v zemi, nějaké septiky staré nebo nějaké přeložky by tam asi byly, ale i to, co je původní, ta podloha, to všechno by tam bylo dostat do finále, takže bude na 30 cm výš. Minimál. To jsou jakýsi šachty, co vlastně nevíme, co to vlastně je, kam to vede, co se to napálejí. To by se měl průzkum, ale to jsou technické věci. A co tím vlastně vymezíme tomu, že tady to co je dneska mokrý úplně to by bylo na kašu, tak to bude schovaný. Kde foaje, kde můžou mít kašlačinu, kam bude v podstatě, mají to pouze na záchod. A nebo můžou být po schodě, co se nechodí. Nějaké zateplení nebo něco? Jasně, to by tam bylo. Celá budova. No, v podstatě jenom střešní konstrukce. Jenom střešní konstrukce. Oborový zdivo, ne? To je silný, to má smysl. Já si myslím, že to je... Ale za to zateplení čeho? Kdy tam bylo zateplení čeho? A jenom střešní konstrukce, jakoby. To jenom tak jste učitelný. Jenom ten původní, ano. Protože, jak říkáte, vlastně ten dvorek, tak tam, kdyby to bylo směr, tak tam není zvěrku kolo. Ne, tam jsou normální vstupní dveře, překlušíku, jak vidíte, jo. To by hlavně vstupní dveře do toho. Přitom to je jakoby krytý. Je to celý krytý z fojadného obrázky. Jo, tak to celý zakrytý. To vidíte, že to je celý zakrytý. Takže místo okna plánujete dveře? Ne, ty dveře jsou v tom průchodu, do toho dvora. Místo plechové branky, co teďka plechová branka bude chod. Ale já myslím tady. Toto. Já myslím toto. To jsou nové dveře. No, místo okna. Místo okna. Místo okna. Tak vlastně jedno okno tady. A ty dvě učebny jsou dělený. Právě nevím, aby se dala rozdělit, aby bylo vám třeba 30 míst. Mm-hmm. Nebo dívat na hranici, co můžete pro děti jako připravit.
No a tím pádem si musíme řešit s ředitelkou nějaký shodovat, nebo jak to vyřešit, že jo, pro tu podmínku, jo, a to si myslím, že to byste tady nějak palací. Než řeší nějaký shodovat se opravdu předního vstupu. No, to prostě nejde vlastně s tím, než to je 30 metrů čtvereční. No, říkám, to je o ničem, to se pár korun. No, jasně, 50 tisíc. Si tak, no. Oproti schopnosti. A teď nám řekněte ty finance. No, bylo by dobré, kdybyste si to prošli, třeba nic napadne. A potom jsme to upravili tak, aby jsme byli přesně schopni odhadnout finance. Teďka takhle nástřelově 2 miliony. Odhadujeme. Jo, ale může to být nižší, samozřejmě, může to být nižší. Ale vzhledem k tomu, že by se žádnou dotaci, tak bych možná ani nic nechodil, asi bych to zkusil nechodit. No ještě něco jako by bylo se s tím vybavením, protože to vybavení. Tam, tam je jaká procentuální část na dotaci? Myslím, že obec 10% zbytek by mělo hradit to. No, tam myslím, že říkám, nějaký projekt tam byl nějak... To je to, co se bavíme. A 15% byl projekt. Spíš nechci jenom si říct, co třeba ještě vymyslete po rodině, co vás se napadne, nebo to vědělá, když si nevědělá. Takže to berte jako, že to je jakoby investiční záměr. A tak kdyby byla ta prosklená ta střecha, tak kdyby byla prosklená ta střecha, tak my bychom tam chtěli tu interaktivitu, jak jsme se bavili i s těma mikroskopama, tak to by se pak nějak pouvažovalo, aby tam bylo. Ta část, ta zadní, ta garáž, tak ta první pořád plný strop. To, co je na ulici, je plná. Tak tam by se pouvažovalo, tam se dá to ten mikroskop a to. Ale lze vymyslet i nějaký žaluzi, jako to nebo zatáhlo po celé, aby to bylo tmo a promítané třeba. A mezi tou garáží a těma dřevníkama, tak tam bude ta zeď nějaká pevná? To se bude muset celý otevřít. Podbourat. Jasně. Aby se zvětšil ta plocha. No. Právě si myslím, že to je malinký, nevím, že by se mi vešlo ty zeď. No, to není problém žádný. Je super. Já se právě dívám, tam, co si mohl. A máte dohromady, aby tam nic tam je plocha, nevím, je to nějaký... A protože my se budeme starat s podlahou o nějakou výšku do nějaké ulice, škole, tak ve finále třeba, když je tady se dělá hornice, tak bych už tady něco navezl a potom si srovnat i tohle. To je škole, jako by udělal to prostě jaký... A jenom vlastně by to bylo vlastně přístup schodníku. Jenom schodníku, ano. Jenom schodníku. Já bych pozdíšal, že ono to bylo. Zvodička by měl spíš přijet na ten dvorek, spíš myslím, jak objíždět chodník. Jako. No tak on přijede po tom chodníku sem? Já vím, ale tak. On to zase na těm dvorkem. No, když jsme za pár kilometrů vypustila. To by se propojilo. A tam všude je chodník. No, ale někdo hlede, ale není tady z prvního části, nebo když to orientuju, tak může jít tím vstupem. To už asi spíš takový technický detail. A to je takový záměr. Super. No nic, v podstatě se nic nebourá, jako. Využívá se to, co tam stojí. No. A zapadne to bude vypadat lepší, než je to kromatné. Opadne. Už jenom ta fasáda. Tak,
Pokud byste jakoby nic neměnili, tak jsme si tu cenu, že jste bude celý na tenhle stav. Pokud byste něco měnili, nějaké vybavení třeba, co ještě budete potřebovat jakoby výjezd ze školy tam dostat, tak je to posílené. Ta dotace se dá uplatnit včetně ale nábytku těch židliček a všeho, je to komplet, takže? Ano, my jsme se zajímali, jsme, že jenom hovoru jakoby na tom videostupu, protože úplně technika jakoby do toho vypočetní nelze. Ale v rámci toho, že by to bylo jakoby s mikroskopama, tedy jsme tak, že by to do toho šlo, by na nějakou školu a tady na to bude těžké. Takže to ještě dobře myslet, co všechno by se tam dalo namyslet, protože to by si 10% spolučestně. Já jsem tady byla s panem Sekaninou, on taky nějak vybavuje jakoby tady ty učivny, tak taky mě jakoby neposílal nějaké návrhy, tak ještě, aby jsme tak, co tady bych se ještě vzpomněl. Spíš jenom se. Ano. No já vám to můžu, když tady zítra poslat, když jste třeba elektronicky, když se tam to bude doma, tam se teda zvětší ty obrázky, tak to pošlu paní starosti. Já myslím, že tady se to hlavní slovo musí jít mu škola, že jo, protože oni tam budou potřeba vybavení a dokážu si představit, jak dětma tam pracují. Ale jako, kdyby někdo to udělal, tak proč nevím, určitě dotaz, čekám jen. I tam je elegantně řešený odstav hledištěvé vody, aby je to prostředí. No, a řekněte jaký. A udělám na taky krásný kraviče, aby děti se mohly dívat takhle krávě. Řekni hlavně, že to ani nebylo potřeba. Skončilo, když oddělala Arinou a bylo to krásné kraviče. Jsme si tam užili, to není pěknou dobu. Je to skorina střecha bez obdrybova. Budeme na to dát nějaké skorinčky. Jasně, že jsme se tam budeme. Kubovkou toho plácha. Je otázka, jestli třeba na celou poskladám, jestli třeba nevím, jak pásy. Já nevím, jestli to. A toto pení teda tam by byl zvlášť kotel, nebo ne? Já myslím, že ne. To bychom na to ať to být třeba samotný foyer a plus ničení. Takže proč do toho nejde zahrnout, to je teda fasáda, že? Takové plochy. Minimálně ta fasáda toho objektu si musím dušit? Prosím? No toho objektu ano, ale ne celý objektu. No, asi těžko, no. A tak asi jedna osobní prvky ve finále, by ta fasáda je dobrá. To je krásný výschod, co je Sokol, akorát je prostě za tehdejší doby prostě mě v oblivě stříkat se metal, no, což nedělá dobrotu na písem. Takže obavkovat, stříkat a udělat cemen, zakonzervovat a tak je krásný. No krásný je, no. Obešel jste ho zpředu a spolu? Ještě jsem.
No tak vidíte, jsme úplně. Takže ta místa má opravdu jsou některé ty desky úplně teda vylomené. Ne, to doplní úplně s přehledem paměti. Máte s ním i z jedního zkoušku, tak nevidíme. A vy jste říkal, že taky zkusíte se někoho poptat, ne? Já jsem říkal, že můj kamarád je pernický sochař, který tyhle věci jsou pro mě takové pracovat. Takže... Takže když tak ho požádejte a se tam na ten sokol podívá, případně teda zkusí ho hodit celé. Já se to obejdu na potím. Co mu zbyt, já jste asi chvíli udělal ten sokol, jo? A zrovna teda i zdravotní středisko, protože tam teda plánujeme příští rok dělat fasádu. A tam vlastně taky je takový velký sokol s tiskovcovým. Ještě školka. Vodní mi ty pískovce jsou vlastně všude na Sokolově taky. Takže teda asi pojedeme dál, že dneska teda jsme už u druhého bodu, teda už máme asi 2 hodiny pryč. Takže teda bych vám panu Koukopovi teda. Takže teďka se teda vrátíme na to plnění, že jsme se nic minulého zastupitelstva, kdy teda bylo 5. října. A schválili jsme uchazeče na zhotovení technického zázemí pro komunální techniku. Oznámení bylo odesláno. Dále jsme schválili smlouvu na zhotovení technického zázemí, smlouva byla podepsána. Dále jsme schválili veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí investiční dotace se skupinovým vodovodem Moravskotřebovská na částku 163 429, smlouva taky podepsána. Schválili jsme smlouvu o podmínkách stavby a provedení stavby s Pardubickým krajem. O stavbu, výstavbu chodníků Dětřich od Petrušov. Smlouva byla také podepsána, už se nám vrátila podepsaná i z kraje. Dále jsme schválili smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva s úřadem pro Spojené státy věcech majetkových. Jednalo se to o 3 parcely v katastrálním území Staré město. Smlouva už je také podepsána s úřadem. Schválili jsme dodatek číslo 2 s firmou Bromach na rekonstrukci sociálek ve zdravotním středisku. Dodatek podepsán. Můžu? Prosím. Já jsem tady v tomhle bodě nějak nepochopila ty počty. Ještě jednou. Tady v tom dodatku. S tím Bromachu? Jo, s tím Bromachem. Mm-hmm. Tak jsem nějak nepochopila ty počty, protože tady v jednom odstavci píšem, že se cena díla snižuje o 3 000 a nějaký drobný. A kde podle dodatku číslo 1 byla cena 402 000 a nějaký drobný. Mm-hmm. A po slově teda je to 399 000. A v dalším odstavci se píše, že cena byla oproti původní částce, která byla ve smlouvě 392 000, navýšena o 440 Kč víc, než bylo naplánováno. Tak to jsem tady vysvětlovala, byl vlastně ten celý rozpis. Tam se přece ještě jedno, my jsme tam schovali, co ještě jsme se dávali. Já už teďka to nevím, co jsem se podpodat tu, jak jsme tam měli. Tenhle já jsem si dával listy, no, strachu, strachu. Já vím, že elektriku dělala Hrbata. No to jo, ale stropy se tam předělávaly, ty byly navíc peníze. A potom se vlastně z toho rozpustu, tam byla ta rezerva 35 000 a ta se odečetla. A já jsem to měla minule tady vysčítaný přesně, jak to bylo, co vlastně tam bylo navíc, co bylo míň. A z toho to právě vycházelo, že jsme tu původní, co jsme měli vlastně v smlouvu, takže se to navýšilo pouze o 440 Kč. A to byly všechny tady tyhle úpravy, co jsme tam ještě dělali. Vyjmenovala se ta rezerva, vyjmenovala se tam nějaké ty stojany u těch vyvadel, ty nohy. Ale elektrika to bych nebrala, protože to, co vlastně nedělala firma Bromach, dělala to Hrbata, ale bylo to ve stejné výši. Byl tam teda potom navíc ten strop, rozvod té elektřiny na chodbě. A nějaký uzávěr. Ještě jednou? Nějaký uzávěr, voda nebo něco. No,
plynce tam předělával. On tam plynce předělával, ano, ten tam byl přes dveře, tak ten se předělával. A ještě si myslím, že to ještě něco možná nějaká drobnost. Něco se vlastně, nějaký to vybavení se tam, nebyly tam vlastně ty osouši čerůk, ještě to tam tak ještě bylo. Místo toho tam jsou pouze dany jenom ty držáky nebo jo, ty takže zásobníky. Ty, takže jestli jsem to teda teď pochopila správně, tak na ty více práce, méně práce a na toho pana Hrbatu byla použita ta rezerva těch 35 tisíc. Tak, takže je, celkově se to navýšilo pouze o 440 korun. Celé to dílo. Ale, jestli chceš, ale pak teda nechápu, proč teda, stejně mě to není jasný, protože jestli původní cena byla 392 a navýšila se jenom o 440 korun, tak proč ve výsledku po dodatku číslo 2 je tam cifra 399 tisíc? To je prostě tak zamotaně napsaný, že tohle, když si přečte normální člověk, tak řekne, jako tak, o kolik se to teda navýšilo nebo snížilo. Jo? Tak si myslím, že by asi bylo dobré udělat k tomu prostě nějakou přehlednou tabulku, kolik se vlastně za co utratilo tady v téhle akci, protože v tomhle se vůbec nikdo nevyzná. Potom se dostalo, tak jak je to tam napsané. Takže navrhuji prostě udělat úpravu v tomhle bodě. Nemusí se dělat v tomhle bodě úprava, já bych to klidně udělala jako zvlášť na nějaký papír, to jako je to napsaný, tak je to napsaný, ale udělat k tomu nějaký souhrnný přehled, kolik se vlastně za kolik utratilo. Tady jsme 392 litra, 483 litra, tak jsme tam dost velký rozdíl, že? Dobře, takže... No, všechno. A dále jsme schválili smlouvu o zřízení věcného břemene s firmou ČES. Smlouva byla tak podepsána, to se jednalo musím o věcný břemeno na elektřinu v dole tam, který nový budou. Pobývali z toho statkářství. Ale jsme schválili návrh na změnu stanov skupinového vodovodu. Jednalo se o změnu sídla svazku, doplnění elektronické hlasování a že po schválení změny stanov svazku do rejstříku svazku bude sídlo, se přeneseno i ochranně toho sídla. Tohle se naše schválení jsem předala taky ředitelce skupinového svazku, ale v obec jedna víceméně s tímto nesouhlasila, takže měli jsme minulý týden schůzi k těmto stanovám a budou se stanovy upravovat zase ještě jinak, takže až budou přichystány od právníka, tak tohle naše usnesení budeme revokovat a bude podaný návrh na nový změní těch stanov. Dále jsme schválili odprodej pozemku ve Starém městě. S panem Jaroslavu Sejbalovi pozemky, schválili jsme o prodej panu Dušanu Sejbalovi, smlouvy jsou uzavřeny. Schválili jsme prodej pozemku panu Tichému z Radišova, smlouva je také uzavřená. Dále jsme schválili odkup pozemku tady v té lokalitě, jak bydlí vlastně Sikorovi Zobačovi. Zatím tady tyhle ty prodeje nebo odkupy od těchto lidí nejsou provedeny, protože jsme schválili záměr na odprodej pozemku naší zase jim, takže záměr byl odvěšen, takže potom jsme to dělali stejně, jak jsme to dělali tady v této horní části do jedné smlouvy. Dále jsme schválili navýšení provozní dotace pro rok 2016 pro základní školu o částku 71 tisíc, to bylo škola oznámeno. Dále jsme schválili přijmutí neúčelového finanční daru pro školu, také bylo škola oznámeno naše rozhodnutí. Schválili jsme snížení poplatku pro mažorotky, střípky na využívání sokolovny. Mažoritkám také bylo oznámeno a ty dáme zpět, teda děkuji. Dále jsme schválili zadání zpracování návrhu žádosti dotace na dětské hřiště v zahradách mateřské školy, základní školy a na sportovním areálu. Bylo požádáno, budeme se taky o tom dneska bavit. Schválili jsme zpracování dotace na nákupu komunálního vozidla příslušenstvím, také jsme zadali, budeme se k tomu ještě dneska vracet. Schválili jsme
pokračovat v realizaci na zhotovení projektu rekonstrukce hasičské zbrojnice a oprava kritické věže. Požádala jsem pana Kolkopa o zpracování projektu, ale pro informaci zatím teda na tom nepracoval, protože měl nějaké zdravotní problémy, takže se k tomu už nedostal. Ale to máme asi všechno, jenom poznámku zde mám. Tolik teda k plnění usnesení milého zastupitelstva. Takže teď se vracíme zpět k klasickým programům, kdy teda jsme u bodu smlouvy. První smlouva je mandátní smlouva s panem Kolkopem na technický dozor, inženýrskou činnost investora při realizaci stavby technické zázemí komunální techniky. Smlouvu jsem vám poslala. Vypsal tam pan Kolkop všechno, teda co by teda pro nás zpracoval. Pokud bych chtěla připomínky ještě, když si něco doplnit, zeptat se. Pokud ne, tak kdo souhlasí s touto mandátní smlouvou, kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Paní Vyškova se zdržela, ostatní jsou pro. Dále teda jsme dostali dotek číslo 4 ke smlouvě o provádění sběru a samozlikvidaci komunálního odpadu. Ke smlouvě z roku 2012 je to opět na vyvážení odpadu z naší obce technickými službami z Moravské Třebové. Je tam podle skutečnosti zase roku 2015 vypočítali nám technický službinový poplatek ve výši 485 094,44 včetně daně. Máte tam vzpomínku do toho? A když se tam upravili ti zadavatelé, dodavatelé, odběratelé, jak tam je špatně ke smlouvě? Tak my jsme se na pracovní schůzce, kdo teda byl, tak jsme se dohodli, že teda bychom tam upravili některé nedostatky, chyby, co se nám tam nelíbily. To znamená, že teda určitě upravili nějakou hrubku tady na začátku. A potom teda, já jsem upřesňovala paní ředitelce, počet našich kontejnerů, tak teda ty tam v této smlouvě neopravila, takže bych teda navrhla, že bychom opravili, že máme 6 kusů kontejnerů na papír a 17 kontejnerů na plast. Tak by to bylo správně napsáno. A potom teda na druhé stránce článku 7, bod 7, kdy píše, že zhotovitel bere na vědomí, ale v dodatku se mluví o dodavateli a odběrateli. Takže odběratel bere na vědomí a dále zase odběratel bere na vědomí smlouvu uveřejněna v registru smluv, a přičemž uveřejnění zabezpečí ne objednatel, ale dodavatel. Takže aby prostě tady to názvo smlouvy souhlasilo s celotem. Takže máme ještě jednou, prosím tě, kolik jsi říkala, 8 kusů na papír? Na papír máme 6. A 17 na plast. Takže kdo souhlasí s dodatkem číslo 4 s technickými službami Moravská Třebová pro 2017, kdo je pro? Všichni? Dalším bodem jsou podané žádosti poskytnutí nedostatečné dotace pro rok 2017. Myslím, že možná nemáte všechny, že? Myslím, že to někdy zbyly. A máte? Myslím, že to tady propůjčujete. Jo, máte? Takže zatím si požádalo AVZO, technické sporty Moravská Třebová, organizace, která zajišťuje organizaci dětiškovského memoriálu, tělovýchovné jednota Staré město, inženýrka Helena Gálová, sportovní klub Bílá stopa, jedná se o psí střežení, středisko sociální služeb Salvie a pan David Minář pro syna Vojtěcha. A dále jsem dostala ještě teďka teda žádost od pana Josefa Mince. Zase memoriál Nohy Bale Josefa Zubače. A předpokládám, že si ještě podají hasiči, to bychom mohli dostat příště, to si taky nic nevíme, až do rozpočtu bychom viděli. A potom se ještě požádala paní Mlčochová.
požádala si jako bývalý zaměstnanec obce Staré Město, kde žádala příspěvek na obědy na další období. Z důvodu nepodepsání kolektivní smlouvy s odborovým svazem pracovníků státních orgánů a organizací obvod Moravská Třebová, která toto záležitost řeší pro zaměstnance stávající i ty, kteří odešli do důchodu, musí tuto žádost podávat opakovaně. Děkuji nám za kladné vyřazení její žádosti. Takže to ještě další. Mluvila jsem ještě s oblastní charitou Moravské Třebové, tam taky přispíváme každoročně částkou. Letos jsme dávali 30 tisíc. Mluvila jsem s paní ředitelkou, říkala, že vlastně teďka se připraví, takže taky to ještě bude jedna z žádostí. Říkala, že teda mají zase samozřejmě oproti loňským roku problémy s financováním, takže bude velice ráda, když ji zase poskytneme aspoň i tuhle částku, která jsme poskytovali už myslím posledních minimálně dvou letech, asi nejvíce. Takže... Já se tam nebudu v těchto žádostech ještě... Bývávala, ale to bylo asi na asistenci a už ryba nemá. Myslím si, že to bylo na asistenci. No, já myslím, že to bylo ještě... A to už asi pár let nebude. No, ne, ne. A to už asi ani loni si myslím, že... No, myslím, že jsem tak jako... Tak. No, teda vás nemám žádnou. Takže u všech teda žádosti jsou částky, kromě teda žádosti paní Mlčochové, kterou jsme vždycky vypočítávali, ta spodobné počítání nemám, nevím. Mám den, že to bylo nějak kolem 8300. A na ten memoriál jsme dávali kolik? Dávali jsme... Dávala si tisícovka každý rok. Tisícovku, letos jsme požádali 2000. O víc. Já si to prosím Vytřichovským. Jo, o Vytřichovským, ano. Tam je to obrovně, že to je výročí 30letý. Počítám, že se ten počítá se, že by se za to koupila síť nový míč a nějaký lepší poháry, případně nějaký medaile. Ano, to vlastně mi napsáno na psítě, fotbalovou balónu, poháru, medaily. Takže požaduji částku 10 tisíc. No, až počítáte, jak jsme dávali 15, že asi či? A na co? No, co má do nesledovky růdu žádnost? No, kolik to tam dává? 12 tam, 12, vždycky bývá dáno. To je zase na ping-pong, na talky a tady ty venský. No, letos to asi čerpají, takže to se prostě bude vracet. To jsme měli to s narozeniny, tak vlastně to nebylo vyčerpáno. Já se ještě k tomu vrátím, furt nechápu, a už možná hloubej z toho. Tohle jsou peníze poskytnuté z obecního rozpočtu. Tady to nás ty žádosti vždycky. Ano. A hasiči nedočerpali z provozního rozpočtu hasičů tu částku. Jaké vyšší? To je jedno, tady jde o ten princip. Provozní. Ne, Paťo, tady jde o něco jiného. Ne, každý musí podat vyúčtování. No, ale tady se z rozpočtu JPO a čerpet SDH. Já vím, ale každý je jiná organizace. Tak organizace musí spotřebovat to, co má schválený. No, proto já podám žádnost za SDH a nebude mi to říct z rozpočtu JPO. Jenomže ty pořád nevím pochopit, že hasiči jsou potřebovali hasiči, ať je to JPO a nebo SDH. Není pravda. No jako vlastně bohužel ano. Dle zákona SDH je zájmová činnost, JPO je vedlená složka obcí. Tohle my víme. Rozpočet oddělený je předpokládám, ne? Tady těchto rozpočet. SDH nemá žádný rozpočet. Obecní. Ale prostě jsou to hasiči, takže prostě pokud je v obecním rozpočtu, starosta sboru SDH, vlastně měla to místo starosta sboru SDH, z jakých finančních prostředků se tohle čerpe, já jsem vysvětlil, že tyhle peníze jdou z rozpočtu JPO, nebo výjezdové jednotky, jak bych to nazval, kterou zřizuje obec, a oni řekli, že si teda podají žádost za SDH zájmovou činnost, která nemá s obcí nic společného, to je jak včelaři, zahrádkáři, Bílá stopa, pan Minář a spol. Jestli jim ten částka bude poskytnuta z rozpočtu obce nebo z rozpočtu výjezdové jednotky. Takže
Já jenom tlumočím jejich dotaz. Neinvestiční dotaci. Ano, ano. Co to, tak to je investice. Ano, přesně to. To jsou pravidla. Rozumím tomu dobře, tak, tak jak máme tady ten seznam, tak, tak, to, jestli, tak bude doplněn o SDH. SDH. A bude to přijelat se mnou z rozpočtu obce, a ne z rozpočtu výjezdové jednotky. To si mi, je to tak všechno logický. Ale no tak všechno jsou to peníze. No, to jasně, ale... Protože účetní to má hasiči. Přesně tak. Aha. Vás to rozdělí. Prostě takhle to je daný... Řešíte ty věci. Ano, rozpočtu to skladu, tak mi dáno. Je to jiný spolek. Jako účtování a jako... Ty to pořád můžeš pochopit. Ne, já to nemůžu pochopit, protože to je jiný spolek, který nemá nic společného uvozovka s výjezdovou jednotkou. Ale tohle se nemá. Ty jsou majitek SDH. To není majitek SDH. Ale pochopte, SDH je dle zákona zajímavá činnost. Takže včelaři a zahrádka. Že jsou tři, jedno malé, jedno většině větší, ale tři je větší, nevím. No to jsou i obecní majitek, všecko. SDH nemá žádný majitek. Pracujete to stejně, pracujete do rozpočtu. Tak obráceně. Když tady budou zřízení obcí profesionální včelaři, kteří budou chodit za obec a budou placeni za obec, že budou ty roje, co uletí chytat, tak mají v jednom rozpočtu, mají na tu profesionální činnost a pod tím je jedna kolonka, do které jako včelaři jako zájmová činnost dostanou každý včelař 100 korun na to, že má svůj úl třeba, jo, plácnutý. Ale je to v rozpočtu v té jedné kapitole. Tak mají hasiči. Tak mají hasiči v jedné kapitole všechno na profíky a pak je tam ta jedna kolonka, co mají hasiči jako zájmová činnost, jakože si a takhle. Nesmíš říkat, že to je z rozpočtu JPO 2. Musíš říkat, že to je z rozpočtu obce. A ne z rozpočtu JPO 2. Jsem dotaz dvou pánů, který si dneska měli říct zeptat žádosti, ale nikdy tak tady nebyli a žádost taky nepořadí. Dobře, takže teda dám asi hlasovat do souhlasí s přeloženýma žádostma. Že bez SDH. Teďka je to bez SDH, protože to já máme podat. Já dám ještě jednou všechny ty organizace, ale bez Charity. Právě, že tam je bez Charity, bez paní Mlčakové ještě a bez těch Mlčakových. Ona to zrkadla. Já to teď dám do toho. Takže, ale technické sporty, Jezikovský memoriál 2000, tělovýchova, je to ta staré město, tam to číst nebudu, ale je to 15 000. Helena Dálová, tam má neuvedenou částku, to bylo 10 000. Sportovní klub Bílá stopa, staré město, pohledný medaile, přistřežení 5 000. Středisko sociálních služeb Salvy a 1500 na činnost střediska, David Minář na sportovní činnost 5000, Josef Němec 30. ročník memoriálu Josefa Zobače 10 000, paní Močochová na obědy neuvedeno. Chybí mi tam kdo? Salvie nebude, už jsme to říkali, že se nepožádal, nebudu ještě, tam není. Charita. Vlastní charita si nepožádal, tak se teď bavili, že asi požádají, tak se tam dá. Tyhle ty mají tady, že v tomhle chvíli žádost. A paní Mlčechové, vím, že jsme to loni tam nějak uváděli. Dle, tam je prostě dle počtu. Takže já tady dám dle počtu, podle počtu objevu, jo? Nebo já dle počtu. Ne, já tam podle počtu. To není stejná částka, tam se napočítali objevy. Ale já myslím se počtu objevu. O, já to takhle nějak napíšu. Jo, jo. A ten paní Galové teda necháme stejnou výši jako v letošním roce. Co má se teda posunout? Takže já to vydám. Kdo teda souhlasí s přes... Zeptám se, je tam ten, ta žádost, co podal Bratr? Ne, ne, to je to. Jo, ano, ano. Vy jste se bavili s Honzou, tak se to neslyšeno. Ano, ano. 30. ročník memoriál? Ano, přepisoval jsem, no, je to tam. Jako tam s těma 10 tisícami. Takže kdo souhlasí s žádostí o příspěvek dotace do rozpočtu na 2000, do rozpočtu obce na rok 2019, kde bylo? Kdo se zdržel? A kdo proti? Takže pan Němec se zdržel, ostatní jsou pro.
problematika. Rozpočtové opatření obce, tentokrát je jenom krátký. Jedná se tam o to, že jsme dostali avízo z Pardubického kraje. Jedná se o peníze na pro hasiče na přetlakový ventilátor ve výši 30 tisíc, kdy teda se obecní rozpočet povyšuje o tuto částku na příjmové stránce. Dále se tady ta částka dává zrovna na videovou, zase do kapitoly hasičů na přetlakový ventilátor. A potom ještě upravujeme výdajovou stránku v kapitole základní škola, kdy vlastně jsme škole platili a budeme ještě platit nějaké peníze na, bylo to myslím, že na pětička na papíry, na sportovní akce, které mají, a to se dává z provozního příspěvku. A provozní příspěvek tam vlastně teda částka tím nemáme, tak ho povyšujeme o částku 18 209 korun, aby jsme mohli potom případně škola předložit faktury, aby jsme to mohli zaplatit, aby jsme z čeho zaplatit. Takže to se pouze bere z položky vybavení a převádí se to na provozní příspěvek. A dále jsem tady jen tak chtěla na vědomí dát, že vlastně se spravovalo nebo dělala se revize toho střihacího zařízení. Byla to revize s opravou, říkám to správně. A tato částka teda vyšla, nebo tato faktura stála 207 481 korun, což je teda palba hrozná. A zatím teda v této kapitole ty peníze jsou, ale říkám to tady právě jenom na vědomí, protože je to roztrkané v různých položkách. Takže bychom tady tohle, až vlastně přijde oficiální faktura, protože tohle zatím bylo avizo, který teda dneska nám přišlo teprve, tak aby jsme to měli z čeho zaplatit, tak abyste vzali na vědomí, že vlastně faktura by se upravila a potom by se to vzalo z jednotlivých položek a to by se řešilo rozpočtové opatření v prosinci. Ještě právě přijde, čekáme fakturu za strojní vybavení, čekám to správně, výstrojní vybavení. A budou tam vlastně ještě taky nějaké mzdy, tak aby jsme viděli vlastně, z které položky si můžeme dovolit, co vzít teda. Takže tohle se zatím teda jakoby netýká tohoto rozpočtového opatření. Takže kdo souhlasíte s tím rozpočtovým opatřením obce číslo 7, jak jsem říkala, pouze v těch částkách 30 tisíc na přetokový ventilátor a úpravu mezi položkama pro základní školu. Kdo je teda? Všichni, děkuji. A dalším bodem je plán inventur na rok 2016. Já jsem teda připravila zase možná to, zase někteří nemáte, nebyli na pracovní zkusce. Na druhé stránce se podívejte, jsou tam jednotlivé inventarizační komise, jak jsme to rozdělili loni. Dali jsme se loni, že by se případně, že by jsme mohli, nebo byste se mohli v těch jednotlivých komisích prostřídat. Takže čekám na návrhu, že byste se všichni nechal jinak zkušili něco jiného, nebo případně třeba posílit tu ústřední univerzitní komisi, která vlastně má nejširší rozsah. Jedná se o stavby, pozemky a veškeré investiční akce. Jsme tam teda čtyři, nebo by někdo další k nám přistoupit a mohl by zinventarizovat všechno ostatní teda s námi. To jste nám věřili, že to je zelo správně. Případně. Takže máte někdo nějaký... Jsme na trénování obchodnou. Víme, co je to. Víme, co vám to odsvítá, jo? Takže... No to je to možná zase lepší, že když tam do člověk po několikátí, tak více hledá. Ty jsi to viděl poprvé, že to nic světovat, co je co, že? Už jsem tam byl dvakrát, takže... No říkám, že jsi tam byl poprvé. Nechcete mi někde jako jednotlivý komise. Takže dobře, potom teda říkám, vy teda dala na to podhlasovat pan Ventu na rok 2016 s termínama, který teda tam máte na předtím ze stránce uvedený, kdy teda letošních venturách měli být s tím, že bychom teda... Je to víceméně stejně akorát aktuální data. Souhlasíte teda, kdo souhlasí s panem Ventu na rok 2016, to je to? Myslím si, že je dobře, všichni.
Takže projednání jsme zvládli. Dostali se k bodu pozemky, kdy jsme dostali teda žádost o koupi pozemku v Radišově. Jedná se o pozemek, jak to možná uvidíte, lepší trochu. Je to část pozemku kolem rybníčku, který jsme již prodali, tak má majitel rybníčku má žádost právě o koupení části tohoto pozemku, protože ten pozemek to je svah a on se pomalinko sesouvá do toho rybníčku, tak aby si mohl prostě ho svah zpátek upravovat a případně osazovat nějakou další vegetaci, aby on ten břeh se udržel. Dívala jsem se, protože jsme měli tady informaci, že tam snad vede po té parcele nějaká pěšina vyšlapaná, tak jsem se tam lehla podívala. Je to vyjetá cesta. Vyjetá cesta, ale není to v žádném případě vyjetá pozemek. Je to vedle. Je to tady tenhle vedlejší. A chytla jsem tam místního pana občana, tak jsem se ho na tohle poptala, jako co to má znamenat, ale je to vlastně ten tam pravděpodobně, on říkal, že tam někoho, že tam prostě jezdí kde kdo teda, ale je to, já jsem viděla tam terénní auto naproti tom pozemku za tím chodníčkem, tam a tady, tak. Takže si myslím, že pravděpodobně asi tam takhle místně lidi si zkracují cestu, ale ten pozemek není náš, ten, co to tam potom se teda jezdí. Takže tento pozemek tam vlastně, to je opravdu ten svah k tomu rybníčku a chce teda tady tuto vyznačenou část, což je přibližně asi 180 metrů. Takže jenom nabízí nám za Tam, je tam teda volný přístup tady k tomu čelu? Tak ano, se ano, o ten zájem vůbec nemá. To prostě by dal, on to má pronájmu, tady tohle všechno ostatní. Hmm. Takže to říkal, to prostě by dal, měl pronájmu, ale tady prostě bude o to, že ten opravdu ten svacem musí jít do toho rybníčku, tak aby ho mohl upravovat. Takže se jenom ptám, jestli teda, protože tohle dneska neschválíme, nerozvědeme, protože nemáme geometrický plán, aby jsme viděli přesné míry, přesnou vyměru tady tohle pozemku. Jestli teda souhlasíte s tím, že by teda si nechal pracovat geometrák. On nabízí cenu podle kuchařky, naší, ne, nebo zvýšenou. No, on to nemá, protože já jsem to upozorňovala, že to nemá dobře napsané, takže říkám tak, že to teda je, jako říkám, teďka napsaný méně metrů, než to ve skutečnosti je, ale stejně bude stejně řešit geometrický plán, že přesně. Takže tady jde o to, jestli teda jako máme záměr nebo zájem mu to prodat, aby se teda zpracoval geometrický plán. Souhlasíte teda s tím, že teda bychom mu tady tuhle část pozemku prodali? Kdo je pro? Všichni děkuji. Informaci vám. Si tam podle toho času sobě. Takže další bude vyhotovat. Až oznámíme, že prostě máme v úmyslu to prodat, takže bych prostě připravil. Takže my souhlasíme jakoby s možností prodat. Ano, takhle. Tak, aby to. A to s tím pánem bude oddělená tato část. Takže další bude mě záměr na odprodej pozemku v mé klubce. Jedná se to, co jsme tady vlastně mimo schválili, záměr na odprodej těch částí pozemku, které vznikly po zaměření skutečného stavu parcel podle současného oplocení. Záměr teda byl odvěšený na úřední desce a jednalo by se teda odkup parcel, o který mají zájem Zubačovi. Pan manželé Zopačovi, jedná se o parcelu 2164/73 o výměře 45 metrů, pan Roman Sýkora 2164 o výměře 74 metrů, 2164/74 o výměře 4 metry a potom se to jedná o parcelu 21/64/75, 6 a 7. Jedna parcela je 149 metrů čtverečních, druhá 98 metrů čtverečních a třetí 1 metr čtvereční. Byla tam ještě jedna, vlastně, že tam měli Imbáčovi taky pozemek, který mají zaplacen, ale ti vlastně nesou asi tady s tím nekometrickým plánem, jak je přesně udělaný, jako by chtěli úpravu, nechcou
Aby ten pozemek byl zaměřen podle toho plotu, jak je to dneska, ale co vlastně... To právě není podle plotu. Ono to není, ono to je podle živýho plotu. Že? No není tam právě, to křižuje no. Živý plot, toho to přetíná, jo, ten ne, nově ne, vysazený. Ne, není, tohle je podle živýho plotu. No tohle jo, a pak to přetíná a... nově vysazený plot. Ne, a ten nový je prostě tady, a oni no ten, to, a on to narovná pán, nový, tak nový, nový vede takhle, že jo, tak jak prostě v ose toho starého na kraji chodníka, tak vede takhle, on to přetěl ten živý plot, to je jako důvod, proč to. No, já si myslím, že podle ortofoto to tam vlastně takhle není, že jo, tady tenhle plot je malej. Tak, on je malý, tak to ono, on ten plot je takhle, no tady pak máme, se to vede tak a zde. Tady je pletivový plot a před ním je živý plot, který je vysázený prostě tady po tu hranici. Já si myslím, že pletivový plot není zde, ale je zde. Kasem zázel, tak já vím, že jo, ale říkám, ten pletivový plot není zde, ale je tady. Takže, no, říkám, tady tam bude, Můžeš to sázet, ale říkám, ale tady máte zahradu, plody zde. Přece nemáte plod v polovině zahradce. No, tak vidíš, tak to teda máte, máte ho tamhle. Máme, hlavně ten plod vede rovně, nebo se stáčí podél silnice doleva, že jo? Tady to najednou odbočí doprava, prostě to, je to jedno. A to je jedno, jako jenom pro vysvětlení, proč to jakoby takhle. Takže já bych tam teda, tím mám teda pomyslela, ale to už letos nebylo, to teda říkám lavat přes koleno, zaměřit ještě ten chodník, co tam vede. A vlastně taky by se potom předal do našeho majetku a přitom by se tady tohle upravilo. Tak. Takže na to si to mám, takže tímto, touhle žádnosti teda se vlastně nejedná, tady ten ještě jednou parcou s tou úpravou. Kdo teda souhlasíte s tím, jak jsem přečetla s odprodejem těch kousků, těch parcel podle skutečného stavu, kde je pro? Tak jo, to přečet, že to jsou tři usnesení. Tak samozřejmě každeme to zvlášť. Takže zastupitelstvo obce schvaluje odprodej pozemku číslo 2164/73 o výměře 43 metrů čtverečních katastrální 45 metrů čtverečních od katastrální území Staré město, Františku a Bohumíra Dubačovým za ceny 20 korun za metr čtvereční poplatky za převod platy kupující. Tak. Já se omlouvám, 43. Podle kometického plánu je to 43, takže teda věřím. Takže ty bychom měli hlasovat teda. Kdo je pro? Všichni napsali dohromady tady zase. Ne, to nejde. To hlasovat do toho vlastnictví. To už jedno, to je vlastnictví. Mám další. Tak. Zastupitelstvo obce schvaluje odprodej pozemku číslo 2164/74 o výměře 4 metry čtvereční katastrální území Staré město panu Romanu Sýkorovi za cenu 20 Kč za metr čtvereční poplatky za převod platy kupující. Kdo je pro? Všichni. Tak, teď je třetí. Zastupitelstvo obce schvaluje odprodej pozemku číslo 2164/75 o výměře 143 metrů čtvereční a dále 2164/76 o výměře 9 metrů čtverečních a parcela číslo 2164/77 o výměře 1 metr čtvereční v katastrálním území Staré město Pavlu a Romanu Sýkorovým za cenu 20 Kč za metr čtvereční poplatky za převod platy kupující. Kdo je pro? Všichni? Všechno, děkuji. A dalším bodem je vklad nového vodovodného majetku obce do skupinového vodovodu. A já jsem teda udělala... Tady. To je to, co jsem říkala. A jako je to odvěšeno, záměr je odvěšen, ale teda není to předmětem prodeje. Takže dneska bychom měli schvalovat vklad nově vybraného vodovodního majetku do skupinového do velké částce, protože se jedná o vklad nového vodovodu v lokalitě Staré město Jih. A tam je částka 376 tisíc 645 a 10 haléřů. A další jsou potom, jak jsem napsala v
podkladech na zastupitelstvo, že bude ještě dalších 6 vodovodních přípojek nebo navrtávek, nových navrtávek, takže se to vlastně zúžilo na 4 pouze přípojky, protože 2 přípojky byly už součástí plánu na výměny vodovodního řadu. Takže vlastně ty už jsou v té částce celé té akce. A tyto 4 nové přípojky jsou v částce 30 096 korun 79 haléřů. Takže kdo souhlasí s tím, že do skupinového vodovodu převedeme majetek v částce 406 741 korun 89 haléřů? Kdo je pro? Všichni. Děkuji. A další teda je potom... Změna plánu rozvoje vodovodu a kanalizace Pardubického kraje. Jedná se to ohledně plánované výstavby vodovodu do Bílé studně, kdy pokud si chceme požádat o dotaci, tak musíme mít tady tuto akci napsanou v kartě obcí, kterou má Pardubický kraj. A my vlastně na Bílé studni máme napsáno, že v Bílé studni je vodovod pouze ve spodní části a v horní části vodovod, který si provozují obyvatelé sami, což potom by nám zapadlo teda nějaký podnět na poskytnutí dotace. Takže to myslím, že jsem taky posílala. To je taková tabulka drobná, ale povídání k tomu je teda zajímavý. A jedná se teda jenom o odsouhlasení, že prostě žádáme Pardubický kraj o provedení změny v této kartě obce místní části Bílá studně. Takže souhlasíte s tím, že požádáme Pardubický kraj, aby nám prostě v kartě obci v místní části Bílá studně povolili změnu s tím, že obec nebo se v Bílé studni vybuduje vodovod, který bude veřejný a který bude zase součástí skupinového vodovodu potom. Kdo je pro? Děkuji. A další dodatek programu obce Venkry obce Staré město. Je to dodatek k našemu programu, aby jsme mohli požádat na vybavení dětských hřišť ve školce, ve škole a na sportovním areálu. Je to teda podmínka, která, když jsem mluvila s tou firmou, s pánem, který vlastně ty žádosti zpracovává, tak nikdy o tom nemluvil, až teďka poslal teda podklady, co musíme my jim dát za informace, aby mohli tu žádost zpracovat. A tam teda píše pozornutná podmínka podání žádosti je. Chtěla jsem, protože ten náš strategický plán rozvoje obce je z roku 1995, tak jsem myslela, že bychom už mohli teda schválit strategický plán Masky, který vlastně má za své tady to naše území zpracovaný, ale když jsem se potom dokazovala ředitelky, tak tam mi teda více mě poslala odkazy, ale oni ten plán taky ještě nemají schválený a psala, že už teď ví, že ten plán ještě už mezi tím, co ho od jara dali na schválení na ministerstvo, tak už teď ví, že se změnily, metodika se změnila a oni budou muset ten plán ještě upřesňovat, doplňovat a podívat další informace. Takže si myslím, že asi není úplně jako na místě schvalovat něco, co vlastně se není to ještě úplně kompletní. A když jsem se teda ptala pána ze společnosti, co nám dostala žádost, tak mi říkala, že bohatě stačí tady ten dodatek. Takže si myslím, že to stačí schválený dodatek k programu obnovy venkova obce Staré město a vybavení dětských hřišť ve výši typla 580 korun. 580 tisíc, omlouvám se. Financování akce se napíše, že z rozpočtu obce a dotace z Ministerstva pro místní rozvoj. Takže dosouhlasíte s dodatkem k programu obnovy venkova, kde je to. Děkuji všichni. Dále teda jsme dostali žádost o obecní byt. Myslím, že se vám taky posílala. Tuto žádost měla jsem ještě jeden dotaz na případně obecní byt, ale mám dojem, že jsem ještě nedostala teda písemnou žádost, takže tím to nebudu řešit. Navrhuji teda v tomto případě odpovědět jako vždycky, že prostě byt volný nemáme a přiřadíme žádost do seznamu, který zatím máme, až se byt nějaký uvolní, tak se tím budeme zabývat.
Kdo je pro? Všichni, děkuji. A dále jsme teda dostali opět od škole žádosti o přijmutí finančního daru. Myslím si, že zase někteří nemáte. Nemáme. Tabulečky teda udělaní. Paní ředitelka je teda úspěšná v sehnání finančních darů, takže tady máte přehled, který firmy a oslovilo a jednotlivce. A částka, myslím, se počítala celkem 17,5 tisíce. Na můj dopas jsem se zeptala teda, co zamýšlí, tak říkala, že mají celkem asi zajímavý nápad postavit teda na zahradě iglu z proutí. Ano, to je pořád proutí, které obrovské, rozhodou to mě dětské pupunka. Aha. To je trošku jako bolíště k tomu, protože ta projekt na 16 tisíc, jako jsem dostala na bytku nejlevnější. A s darem paní Hajkové mám už 20 tisíc, takže ještě bych k tomu musel vybudovat jako by takové bolíště. A to bolíště tam stojete už třeba s těma smrkama, co na zahradě jsou? No, je to základ tady toho, kde jsme se tam stínit, jako by to. Co pán na to přijede podívat, počasí to asi nestihne na zatímu na jeho. Proto se ptám, že někdo se určitě vyšit. Takže teda, myslím, že není potřeba si hlasovat na prvě, kde souhlasí s tím, že teda škola může přijmout finanční dar od tady jmenovaných organizací a jednotlivců ve výši 17,5 tisíce, kdo je pro? Takže všichni. Při nějak usnesení bude ta tabulka. Že jmenování nebyly. Celková částka tam bude a pod tím bude tabulka, bude to součástí usnesení. Takže dále bych chtěla teda oznámit, nebo dostali jsme žádost od pana Burianka, co by měla obecně bytě na zdravotním středisku, že vlastně by chtěli v bytě podnikat, jednu z místností užívat ekologický dílnu a potřebují tu podle zákona živnostenského odboru. By měla být tady tahle provozovna označena na budově jakoby zvenku, protože říkám, opravdu byli dálně bytě, tak teda by se k tomuhle měla vyjádřit obec, zda s tímto označením souhlasí. Označení by bylo, jak jsme se dopolovali teda na dveřích, jenom nějakou rožku oznámení, jméno, příjmení, podnikatel a IČO. Tak. Dívala jsem se do nájemní smlouvy, nájemní smlouvy vlastně se s tímhle tam počítá, píše se tam, že vlastně nájemník může bytě také podnikat. Vám se oprávněn bytě pracovat i podnikat, pokud tím nezpůsobí zvýšené zatížení pro byt nebo dům. Já myslím, že bychom tam možná tuhle podmínku, a jak to tam je psané, dali, že při provozu domácí šicí dílny by nemělo dojít k obtěžování nájemníku druhé bytové jednotky hlukem ze šicího stroje na přípustnou mez a provádět šicí práce mimo dobu nočního klidu. Což to je snad. Bude některých zakázek vypomocných šila. Takže souhlasíte, nebo souhlasíme s tím, že si teda může prostě tam dát označení podnikat soukromého podnikání a obecní budovy. Takže teda jsme napsali ještě. Kdo souhlasí, kde pro? Všichni. To naším teda už se dostávám už do různýho, kdy teda bych chtěla informovat, že vlastně 13. října proběhlo dílčí přezkoumání společení obce, jako v pravější a každý rok. Připomínky žádné nebyly. Vlastně tady píšou, nebyly zjištěny chyby, nedostatky, takže pouze na vědomí. A teď vlastně jdu časně, kdy bude vlastně to konečné, jestli na hrosti nebude někdy začátku února. Takže to je pouze oznámení, že teda proběhlo dílčí přezkoumání. Dále jsem vám poslala dotaz, který jsem dostala od
od paní, která má v naší spodní části, tam v té ulici u Jedřichova dům, a ptá se nás, jestli se budeme zapojovat do vypsané výzvy a budeme tam nebo budeme tam chtít zbudovat taky kanalizaci, splaškovou kanalizaci. Až tam u Jedřichova do ulice, ne. To bylo napojení na naši nebo na Jedřichovskou kanalizaci? To by bylo napojené tak maximálně napojené na potok. A to tam myslím, že asi určitě je. No, co poslední tady městě, tak tam ne. Takže myslím si, že tak trochu jak si jsme se o tom nebavili, že byste něco takového dělali, takže bych to odpověděla. Teda paní se ptá, že jestli si to má teda nějak řešit sama, anebo jestli teda my plánujeme. Takže asi teda se zhodneme na tom, že tam asi ten nic tak dole neplánuje, ne? Bíhle doby. Ne, bíhle doby. Jako už jsme tam ptali někteří občani, jako, že by byli rádi, kdybychom tak udělali kanalizaci, protože by radši platili poplatek za spoční, než prostě se staroli vyvážili si živodinky pořád, což je to. Takže teda odpovím, že vlastně neplánujeme, souhlasíte s tím. Já jsem se už jednou ptala, myslím, že nějakého projektanta, jestli by to bylo dobré tam třeba jít podél potoku k té naší čističce, a on mě teda říkal, že by to nedoporučoval, že je lepší opravdu nějakou přečerpávač s těma místama, teda třeba spát a dostat do té naší a potom teda poskouvat opravdu dostat. Takže to vypadá, že by to prostě vyšlo téměř jako na stejné. Tak, potom bych teda měla. Ještě jsem vám zapomněla, teda dostala jsem žádost ústní od lékařů tady našich, jestli bychom jim naposkytli nějaký finanční příspěvek na nátěr dveří, co se vedou z chodby do ordinace. A včetně teda tam je skříň elektrická rozhodná, nebo jističe, takže by se přitom napřelo i to. My jsme měli nějaký návrh, že bychom nebo jsme se tak bavili na pracovní schůzce, že bychom případně prostě jeden na A ještě vlastně v ordinacích praktického nebo dospělý lékaře, tak tam jsme byli lino, takže vlastně i na to. My jsme se tam tak říkali, jestli bychom jí třeba napustili jeden nájem, ale dneska volala vlastně paní jedna prostě z ordinací, že vlastně ten nákaz zjistil, že bude stát 10 000. Jedně dveří nebo všechny? Ne, ne, to jsou všechny dveře. Všechny dveře tam mají, tam asi 1, 2, 3, 4, 5, všechny těch. To je elektrické, a to budou být zlatý kliky u toho? To je nátěr dveří, to je nátěr. To jsem se teda podívala. Tak se podívej, co mají v nájemní smlouvě a podívej se do zákona. To opraví a udrží si hradí sami, no. To je nájemní smlouvě. Oni, jako je to něco, co já se přiznám, že vlastně trochu něco, co jsem čekala, že protože se tam teďka udělalo všechno nový a tak vlastně na to apeluju, že skorba, všechno je pěkně nový, tak třeba ty dveře a tak teda chcou je na tři. My si to zahrdí všechno teda sami, ale od nás teda žádný příspěvek finanční. Jako, to bude, ale za ty peníze, ty foto ani vybourá dát tam nový. Tak to už je jich nic, kolik oni si za to zaplatí, oni žádný příspěvek, ne celou úhradu, jako tam. Já zase teda, jak si myslím, že přece nám jako jsou v nájmu, nájem taky platí a za chodbu si myslím, že neplatí. Platí za ordinace, za prostor, no. Takže chodba je naše. To je zažívané levnějšího nátěrku.
Já bych to neřešila vůbec jako za politickou tím barvy. My se domluvíme na tom, jestli jim přispěje, nebo jestli jim něco odpustíme, ale nakolik si to opraví, a měsíčně na jaké většině, kolik bychom jim to... Oni to mají každý podle výměry. No, výměry ten, které užívají, aby se mu to vytala, to vycházelo na kolik? 18, 15, 13, zubo, že tam bylo. Ne, 19, 13, 13. Když jsem se začal, tak dostanu si 1000 korun. Já se původnímu návrhu, jestli teda můžu říct, tak já jsem se bavil na pracovní schůzce odpustit jeden měsíční nájem všem lékařům. A já zase obráceně říkám, protože když si to vzal po politické stránce, tak oni než to, že jsou, mají vlastně zabrý trvalý příkazy na účty, než to zruší, takže vlastně to zase potom bude určitým tady potom vyplácet přeplatek, tak jestli by teda opravdu nebylo dobrý se domluvit a prostě jednou částkou jim prostě přispěvat. Klidně to můžeme vzít, jak to říká, když jsem nepočítala, tak prostě to bude často pro přispět. Je to asi praktičtější, jednodušší. Jako druhá věc je ta, že nájemní smlouvy jsou drobné opravy. Co na jedno značení tam mají. Drobné opravy, ale tohle už je na drobné opravy, že jo? Tahle částka už ano. To specifikuje. No tak jasně, já ti řeknu, že na 3 futro za 30 tisíc, tak už je to na rámec drobné opravy, samozřejmě. Jo? Ale co je specifikovaná drobná oprava a nedrobná oprava? To je v zákoně. No. Tak pokud je, že se mají starat o futro lékaři, musíme se održet zákonem. Mám dojít, že ta nějaká částka se mluví o 1000 korun, co jsem zjišťovala, je to podle blok, je to podle roku, a když jsem se poptávala, jak to prostě jiné prakticky řeší. Procento. Tak, ano, jak to prostě často opakuje během roku a podobně. Když jsem se poptávala, že to jiné řeší, tak prostě řekli na 1000 korun prostě platí pro najímatel. Já teda nevím, jak je to teďka v zákoně. Ale v zákoně byly přímo vyjmenované věci, které si nájemník opravuje a hradí sám údržbu a opravy. A co nebylo vyjmenované, tak tam byla nějaká částka. Ale teď teda nevím, jak to je. Vzpomněla jsem se na tebe, když chodili doktoři a něco žádat. Tak to přesně bylo. Takže můj návrh teda je jít přispět jednorázově, jednu částku do poslední. Klidně bych teda vzala, jak jsme se bavili, zpětla ty nájmy, jak to bude dál. Jo, vychází to na prvě. Takže dám návrh jít přispět částku 5000. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Paní Čitová a paní Škola se zdrželi, takže... Taky nám dodržujou, tak je to, že co za to bylo uděláno. Určitě. Dobře, podmínka tam bude. Málem bych zapomněla na co, proč tady někteří čekají komunální vozidlo. Minule jsme schválili, že požádáme, nebo necháme zpracovat žádost o poskytnutí nebo o dotaci na pořízení komunální vozidla a k tomu patřiční kontejnery. Firma tady přijela, která vlastně začala žádost zpracovávat a potom teda podmínky se opět zpřísnili, zpřili a vlastně bychom, jak jsme to měli rozhozeny minule, nebo v té tabu, jak jsem dávala, že by bylo vozidlo plus kontejnery s 25% dotací a ostatní kontejnery s 85% dotací, tak vlastně tohle padlo a všechno by nám spadlo jenom pouze do té 25% dotace. Takže jsme se informovali dál, jestli to jako má smysl nebo nemá, tak v tomhle pokračovat. A shodli jsme se na tom, že by, nebo řekli jsme si, že by bylo dobré zkusit případně vzít si nějakou dotaci, protože dneska dotace má 1%.
Aha, tak děkuji. Úvěr s úročením do 1%. Mluvila jsem s paní, která dělá vlastně tyhle tady žádosti a výběrové řízení a říkala, že se vlastně někdy ve výběrových řízeních dostala při vybírání banky na úvěr s úročením až na 0,3. Což teda říkala, že to prostě nebereme jako berná mince, ale že vlastně ty úroky opravdu teďka jsou takhle hrozně nízký a že je to opravdu lepší využít spíš takhle. Ale já bych možná dala slovo panu Buriánkovi, protože on to vlastně kolem toho chodil a on to všechno vám řekl na ty podrobnosti, které vlastně teda všechny zkoušel. Nevím, jestli mám tady to zpětlo. Podmínky vlastně, že tam to bylo původně nastavený, tak tady byl ten pán vlád, ten inženýr vlád, který přišel tak vlastně ještě to trošku představil, že by to mělo vycházet po tom našem původním ještě líp a nakonec teda, když to vydala životní prostředí, který to vlastně zřízel tu dotaci, tak oni se prostě rozvrátili na tři tábory. Jedni řekli 25% všechno, druhá chce 25% a třetí chcou všechno 85%. Ale teďka v tuto dobu prostě funguje to tak, že 25% nic víc nedostane. V tom dotačním titulu. Pak se teda, jak si vám paní starostka dala ten další, teďka ten rozpočet, kdyby to vycházelo finančně, tak tam už teda by nebyla ta nástavba s tím lisem, tam už je to vhodil a vlastně ten vyměnitelný systém, co by bylo, že tak ten tam není vhodil. Je tam vlastně, je to hodil, protože ta lisovací nástavba byla to nejdražší vlastně z těch věcí, jo. A ten vyměnitelný systém. A teď by se plánovalo spíš jako na ten slov těch odpadů, jenom prostě klasický kontejner, který by vysýpal, který má svůj zvyk na ty kontejnery, protože zase jsem zjišťoval ohledně těch plastů, jak by jsme, kvůli čemu se to tady taky hlavně dělá plast papír, že se do toho taky nedá je tak dostat, že bychom si mohli vozit kam chceme, takhle ten vysýpat popelnice a zavést to kam chceme, to taky nefunguje, že tam to je takový začarovaný kruh. Tak je pár nabídl, že by nám poradil s tím, jak to přijít a pak už se můžeme dostat na prodej kamkoliv jinam a furt bychom dostávali na ty peníze z Nikopomu, které tam jsou teďka, že jo? A ještě by byly vlastně peníze navíc z toho vlastního prodeje, protože by to bylo vytříděné a bylo by to za to víc peněz. Já bych to ještě doplnila, že vlastně nás navštívili zástupci Agrony, kteří vlastně uvažují o něčem podobným jako my, kteří by vlastně, ale oni jsou zaměřeni na spíše spíš jenom na odvoz a vývoz bioodpadu. Že by nám vlastně představili nebo nabídli kontejner na bioodpad a odváželi by nám ho místo té hanácké společnosti, která nám to dělá dneska. Ale oni to ještě nemají taky dořešený pořádně, tak jsem jim slíbila, že to pouze potom informuju, že vlastně v tom jednají a že nám tady tuhle činnost nabídli. Tak dneska jsme se ještě mluvili jednou, říkali teda, že by nám poskytli víc kontejnerů než jeden, ale že by to vlastně teda jakoby operativnějš odváželi. No. Tady jsme se, jestli by nám to odváželi zadarmo, no tak to řekli, že ne, ale že cenu ještě spočítanou nemají, ale že by se teda určitě snažili dostat s cenou níž než v současné odvozce. A my jsme měli vlastně včera ještě jednání ohledně kompostéru na městě, na městském úřadě a tam vlastně už padlo i takové oznámení, že vlastně se připravuje něco, kde by i obce potom by měly platit za uložení tohoto bioodpadu. No tak to teda jsem říkala, to je jako opravdu šílenost už dneska to. A jenom, že nás to dělat, zaplatit si vlastně odvoz, ale ještě prostě nakonec i uložení. A to vlastně Agrona ještě tady nemá vyřešeno, kam by vlastně potom ten bioodpad odvážela. Vlastně říkám, my to máme vyřešené tím, že to je vlastně společnost, která vlastně to zpracovává, kompostárnu má svoji, takže by to, že nám to odebírá, zaplatíme si odvoz a oni teda tohle nemají, ale říkají, že zkusí se ještě poptat po možnosti, že by vlastně si vyřídili povolení k likvidaci odpadů, bioodpadů, takže to ještě, ale opravdu jsou na začátku, takže ještě nemají nic konkrétně a pouze se poptávají, teda jestli potom by teda nám mohli teda potom ty odpady taky svážet.
Takže to je jenom taková informace. Takže spíš bychom se asi potřebovali dneska domluvit na tom, jestli teda, jak ti to řekl ten pan Lát ohledně toho, té dotace pokračování. Takže vám, jestli jste tam rozhodl tej 25, nebo tak, jak jste se bavili už na prvním půjde, jak do toho můžu se ptát, v čem je pro nás výhodnější úvěr, než být menší, ale dotace pořád 25%? Já si myslím, že určitě v těch podmínkách, které bychom potom museli dodržovat, protože říkám, když si uvezeme úvěr, tak si můžeme koupit, co chceme a nemusíme prostě nikde nic se nikomu zpovídat a dokladovat. A když to vezmeme, tak za zpracování té žádosti nám říkal, myslím, že částku... Tam bylo, protože to bylo počítané z nějakých 4 milionů, tak tam byla částka 150 tisíc, 600 bylo to za ten náklad. Tak si myslím, že... A ještě s tím, že my jsme si bavili takové časové hledisku, že tam máte na zimní úklid věci a pokud by to bylo na dotaci, kdyby to bylo, jestli by to bylo na jaře, kdyby teda jste to chtěli na zimu, jestli by to bylo dřív. Jako když to bude dotačním titulu, tak to ano, dřív to nebude, protože měsíc je dotačním titulu, teďka se řeší, pak je nějaký výběrový řízení a pak je tady, že se bude vybírat, že jo, objednají se ty díly tohoto a ten daný věcí. A když by to bylo vlastně uvěrem, že byste se rozhodli, že sami, tak půlce lena by to tady bylo. To je 700 tisíc, jo? A ten? To je otázka, co převáží ty výhody. Počkej, je to tak, jak to říkám, já nevím, jestli si jako uvažu správně. A tam v těch dotacích byly ještě i nějaké podmínky, co s tím autem můžeš a co nás... No, nějaká udržitelnost, kolik let tam je? 5 let je udržitelnost. Já se vám omlouvám. Mám se to tady jako říkali, kdo by spíš s tím uvěrem. Je to operativnější, úroky jsou teda říkám opravdu minimální. Aha, máme tak něče. On se nemůže ale pozdět. Když ho nikdo nevidí. No, tak mi bude test. Takže teda nevím. Na mě bych asi věc, že by bylo potřeba něco už si vymyslet, protože oni jsme udělali to, že jsme odkládali a přišli jsme o 85% dotaci na auto v loňském roce, protože tam už to padlo. Podle informací, které jestli mám, to nikdy není potvrzené, už na papíře, opravdu ty dotace už nebudou na ten věc. Berte to tak, že fakt to budou dávat jenom opravdu na ty zemědělské věci na takové věci a nebudou. Takže všeobecně se ty dotace na všechno se tak strašně vrátil. To je neskutečně. A podmínky zpřísnění. A podmínky se udržitelnost ještě zvyšují od vlády na to příštího roku na to šílení. Takže akorát bych navrhoval jako už něco. Spíš je toho asi uvěrného. No to vezmeme a uvěr, tak vám je jedno, jestli jsou nějaké no, ne, přesně tak. S tím, že už to tady bude v lednu, si s tím může dělat cokoliv od začátku roku. Ještě prosím tě, jak to říkala Lenka s tím splácením, tam by se dalo naplánovat ročně na korbu? No, trvě. Splátky. Splátky, jako na kolik dodat myslíte? No. Tam je to už potom na nás, tam je to jako vlastně. Tam jsme bavili jsme se 4-5 let, takže jsme se bavili od začátku, už dřív to mělo by v tom dotačním titulu. A tak Lenka se informovala tady na tadyhle 4-5 let. A on jí řekl, že je to jako nás, záleží na nás. Takže když jsme to rozpočítali, já jsem to vlastně počítala s tím, kdyby tam ta dotace byla teda, že jo, kdo by byla bez. Ale je to pořád těch 600 tisíc zrozdělů. Jako je to dost peněz, ne? To má jiné výhody, ale... Kolik je tam na ten pracování, tady tu přes 150 tisíc? No ale 60% z toho uzná, takže vlastně to ještě o 50 tisíc. Pokud bude úspěšný, pokud ne, tak vlastně nemá. Takže to ještě uzná, ale 60, no, takže když zběre třeba skoro 700, jo, je ještě furt ten rozdíl. Mít 3/4 milionu nebo nemít 3/4 milionu. Ale určitě na základní cenu.
Protože říkám, ty podmínky, ty vlastně tady zpracovali, nebo byl tady pán, který vlastně to se tím zabývá a pro něho nic nebyl problém do té doby, než to předložil na životní prostředí. A prostě skončilo. Řekl na to všechno my. Takže to říkám, to taky zajímavé. Jako já teda obráceně mi se tu spíš připáněla, že tam teda k tomu uvěru, že tam ty uvěry jsou teďka fakt výhodný a je to prostě operativnější, rychlejší a máme to, říkám, můžeme to využívat už teď. Já se zeptám, a my jsme na tom tak špatně, že si musíme brát úvěr? No tak jako z jedné strany nejsme, ale počítáme do rozpočtu příštího roku s penězma, který máme, trochu pošetřený a za těchto podmínek si myslím, že jako proč ne? Kolik zaplatíme? Říkáme necelý 1% na úvěru. A jak nám vlastně říkal pán z banky, tak to vlastně dneska využívají tady ty úvěry obce, které třeba vezmou si provozní úvěr, vůbec neví, co budou pracovat a v průběhu roku se rozhodnou, do čeho to dají, protože se jim tady prostě tady ty peníze jsou opravdu dneska dobrý a banky peníze má, je potřeba jako, co je, tak vlastně více mě rozpustit. Oni teda nám to říkají taky na tom setkání jenom, že jo, vlastně, že obce ty peníze mají a mají právě určení těch bank, jo. No každopádně nevýhoda té dotace je spočívá v čem? Nevýhoda té dotace spočívá v tom, že nemůžeš používat zemní udrbu nic jiného, bude to pouze biopad. Můžeš, dokud tě někdo nedáhlasí. No a my to autorizivní udržbu budeme využívat? Ano, to budeme využívat. A jsou určitě opatření. Na to máme toky oky, ne? Kyoty máme na chodníky. Kyoty je na chodníky a rukama tady házíme cestu. Celou cestu, celý starák házím rukama. Protože se to dělá sám, protože se to dělá s Martinem. Takže takhle bych si chtěl ušetřit prácu a urychlit hlavně. Ono je jako čas a ono jako není to... Vybavili si spačem a radlici nebo... Ano, to tam všechno je napočítané. Sifáč, radlice, všechna hydraulika, všechno tam je počítané. No, obrazně potom mají na všechno technické služby a započítají si 8 000 za jeden výjezd spotřebovaný materiál za jedno auto a staré město, když se si teda se spotřebují 2-3 auta, tak je to za jeden posyp jednoho dne klidně 15 000. Plus spotřebovaný materiál, který spotřebují, takže ten systém musí obec koupit, jo, a za jeden posyp 5 000 Kč posypou tady od hasičky na kolbec, jsou prázdní, jdou zpátky, posypou hlavní cesty, když neposypeš pošťácí žvou, neposypeš tu popeláře, nejedou. Přijedou v 11 hodin. A navíc technické služby ti nepřijedou ráno o 7 hodinách nebo o 6 nebo o 5 hodin, je potřeba vyjet, aby se to zhrnulo a zasypalo. Přijedou ti v 1 hodinu odpoledne a máš na silnici 15 cm vrstvu zajetěnýho sněhu. Můžeš se někdo k tomu přihlásit, tak ještě já teda jsem celou dobu jezdil do 12, chodil jsem ke 12, aby prohlel na chodníky a pak jsem do rána sypal, jako, aby se teda si to upřesnili, že to není jako, že bych tady ležel. A každý den si myslím, že bylo posypaný, když bylo potřeba a pro hrubý chodník je velká, každý den taky to vyžadá. No a to, že tady to auto, který my potřebujeme na tu, na ten svoz toho odpadu, tak na tu zimní údržbu, že by na to by byly vypsané nějaké dotace, je to není, nulová. Není, to je prostě, je tady ta dotace, je prostě na svoz a to je těch 25, který by uznali. Oni udělají 85, ale to už je, to není svoz, a to už je zběr. To je zběr. A to je pouze nosič za traktora. A to je. A to je pouze jenom ten nosič, protože nevím tomu musím zběr. Takže oni rozdělili vlastně svoz a zběr. No. A to je někdo dodavatel tady té techniky, který tady funguje, nebo jako obsával svých těch dodavatelů teda? Ptával jsem jich firm, ale taky každá by měla dělat taky s jiným autem. A s jinýma těm příslušenstvím. Ale jako potom cena je celkově v závěru potom něco dražší, něco levnější. A když jsem třeba zkušel i auto zvenku, jako zahraničí, tak dostanu se, když potom to všechno stejně zdaníš, tak protože musí zdanit, to jsem zjišťoval už ohledně té garáže, která se kupovala z Polska, musel se to potom taky předanit. Takže to pak vyjde stejně na stejné peníze, když to koupíš tady u nás. A
pořád to zvenku by přišlo zase jenom čistě holý auto, že jo, bez hydrauliky, bez toho, ono. Čistě to, to šásko není tak drahý, jak když tomu dodíváš ty doplňky, tady tam potřebuješ tu hydrauliku a to všechno. No a tu částku celkovou teda za to auto, jak pro tu zimní, tak pro ten svoz, ta se rovná té částce, co už jsme ptávali teď. Teď kategorizujeme. No, no. Jsou to ty dvě položky, naše plus... To tu máš? To je teďka aktuální, co by vlastně bylo na, na, na tohle koupení. Jak to říká teďka Martin upravený. Ale bylo by to teda vlastně opatřené včetně těch kontejnerů, jsme se bavili o tom minule. Jo, kdyby to vlastně bylo i na ty sypky hmoty, na nějaký ten paleťák a je teda v tom smyslu ta změna udržba. To tam vlastně už taky bylo. Já myslím, že zase, že nemá cenu, říkám opravdu za každou cenu i do těch dotačních dotací, protože říkám opravdu ty podmínky jsou dneska děsní. Říkám, je to názor, jak jsem vám říkal, strategický plán, masky, to je to ukázka. Teďka, co Martinovi tady předvedlo, tady s tím výpočtem, to je vlastně taky to stejný. Říkám opravdu, že tady byl na obci, sepisovali se žádosti, tak vlastně opravdu. Ještě nakonec nám vlastně říkal ten pan Lad, na co to máte 25, to všechno dáme do 85%. No a nakonec jsme skončili, jak jsme skončili, prostě vůbec ne. Takže. Říkám, je to, je to prostě jakoby hrůza. Ještě další problém, ještě jak se stalo na ty nevýhody té dotace, tak ještě musíme taky navýšit, co, co 20 tisíc, ne, co, jestli no. Je tam prostě musíme na, na to, že musíme navýšit za tu dotaci. Na každý milion 20 tun navíc, tak. My jsme ještě museli zaručit, že prostě o 60 tun budeme mít víc odpadu. Kdo to zaručí? 60 tun? 20 tun na milion. To vlastně, když tady byla vlastně agronáci, tak ti mají něco podobného, že? Každý milion mají určitý počet tun. To je to, a vy to tam to něco jinak, protože ti si jedou do traktoru, ale mají to opravdu jenom pouze teda na ty kontejnery, že? My máme něco tam to rozšířené. No, tady jde říkám o všechno ostatní. No, tak když vezmeme 3 miliony 150 tisíc na 1% úvěr, tak za těch 5 let zaplatíme 160 tisíc za půjčení a to je těch 160 tisíc, co by se dalo za tu žádost. Nemusíme to dávat na 5 let, můžeme to dát na míň. No, v každém případě tady vznikne další mobilita jako no. Přesně tak. Polská ušetřená lidská síla a variabilita neskutečným způsobem. Já vidím, jaké jsou problémy, já jdu ve čtvrtek vyvez kontejner a tam se Martina, že je plné, on řekne, jeho zítra vyvezou a jdu tam v pondělí a oni ještě se nám nevyvezli, protože nemají čas na sezónu a nemají čas. Tak se tam kupí nahromady, dělá se tam obrovský bordel, pak se nám musí přijít Martina s jeho kumpání a naházet to tam rukama, protože to nečím naházet. A já si myslím, že výhoda by v tom byla, že ten úrok, který by vlastně to... k tomu byl, takže ten vlastně by zaplatilo na tady to, jak to říkáme, prodej toho dřevěný odpadu. To nám vlastně říká, že to je žádostí, že obce tady to tohle využívají, takže si prostě na tohle opravdu hodně, hodně jakoby vydělají. To mě teda až překvapilo, to vlastně ten pán říkal, že to teda jako je výhoda těch obcí, že to, a teďka hodně od toho obce jdou. Dokonce mě řekla jedna starostka, že vlastně oni úplně zvažují nákup nějaké třídicí linky, kde oni už svůj nějaký sběrný dvůr mají a říkala, že prostě tam taky jako třídili tady ty odpady, které občané tam poskládali a říkala, že aby se u toho nemuseli vrvit, tak už jim prostě pořídí a i třídicí linku, aby to tam prostě trochu běželo. Takže říkám, tady to na těch obcí se jako rozjíždí celkem dost. Říkám, ale tady v tomhle to není drž plastu, ne? Ne, to ne, to nemáme, to nemáme. To tam není. A my máme v rozpočtu už nějakou částku vymezenou teď na tuto techniky, no, nebo? Tak zatím jsme to tam počítali tak trochu jaksi, že on ještě, no nemáme, potřebujeme se rozhodnout pořádně. A dokdy se tady o tomhle musíme rozhodnout? No tak bylo by dobré jako... Když jsi chcete tu dotaci, tak už to pan Lát mě volal v pondělí, že by to potřeba vědět, no tak zkoušel jsem ho, jestli by to, tak mě můžete třeba zítra říct, že už je později, jo, tak jako. Právě proto se to řešilo už minulý zastupitelstvo a hlasoval se o tom minulý zastupitelstvo. No, no už ta všechna dotaci měla by podaná, ale prostě vzniklo tady, původně to naplánovali úplně jinak, mělo to být 25 na 85 a teďka prostě se rozhodli ne, v životním prostředí řekl, že takhle ne, 25 všechno. Já bych chtěla ještě jsem se vrátit k
jak jste říkala, ptala jste se, jestli by se musel ten úvěr brát, on by se nemusel zatím brát, protože zatím ty akce nejsou, zaplatit by se to mohlo a pak by se mohlo vzít třeba něco jiného, pokud by bylo potřeba, jo? Opravdu, jako to se nemusí za každou cenu brát, protože teď peníze nám ještě jsou, jako, jak dopadne rok, že jo? Protože ten úvěr dá banka na ten provoz, že jo? Takže už je to potom jedno, jestli se z toho zafinancuje třeba ty věci, které se na fasády nebo jako zateplení, nebo co se plánuje, pokud by ty peníze nebyly, že jo? A nebo se teda přesunout do roku, takže tam by nebylo nutný ten úvěr dát si dne, tak opravdu takovou partii, že jo. Ještě se zeptám trošku z finančního hlediska, máme nějakou představu, kolik nás stojí ročně zimní údržba, kolik nás stojí svoz plastového odpadu, tak to z těch, jsme dneska schválovali, plastový, že na rok 480 a více tisíc tam bylo, ale je to teda včetně samozřejmě odpadnic, jo. Ale v tom je to rozepsané, kolik vlastně jsou plasty, kolik je papír a všechno. To tam v tom je. Zimní údržba samozřejmě spočívá podle zimy, jaká je zima. My si do rozpočtu dáváme většinou 150 tisíc, ale je pravda, že třeba letos jsme to nevyčerpali, protože vlastně to bylo asi dvakrát nebo třikrát víc, pravda asi ne. Ale zase obráceně, když jsme, jak to říkáš, jakoby, kolik to stojí, tak bylo dobré, když jsme porovnali, vlastně kolik vybereme papíru, jenom papír jsme si vzali, při těch dvou sběrných dnech, co tady my na obci děláme, proti potom, co nám vykážou technické služby za celý rok, tak to teda byl pěkný nepoměr. My jsme ty říkali, že jste vybrali kolik? Jsme za tonu. Na svozek, vlastně na co se vybralo, na těch dvou sběrných dnech se vybralo tuna a půl a za celý rok technické služby odvezli necelý 4 tony. Který jsou narvány. No, přesně tak, a tedy vlastně tak vybírají, že jo? No, z něčeho technicky služení musí být. Tak nějak. Plasty, já si myslím, že plasty taky, když se potom podíváme, o tom jsme si dělali to na 11 tun, vemte si na ty kontejnery, máme 17 kontejnerů narvaný. No, to je jedno, že neváží, ale říkám, ale prostě taky to prodáme, že jo? A kdyby se, říkám, přečinil trochu tady ten plast, kdyby se vybrali ty trapaky, jako jsem vlastně se bavila jednou s sběrnýma, tam, kde odbírají ty plasty, tak říkali, že prostě, když jsou třiděny, když jsou vlastně jenom třeba ty flašky, tak říkala, to je prostě jeden druh plastu. Další je třeba jsou ty, co jsou drogeristický, jak jsou od Midel, od Aviváží a podobně, říkala, to je další druh. A říkala, a prostě čím víc je to vytříděný, tak tím víc mě samozřejmě se zaplatí. Že? A to taky vlastně by tam ani v tom být neměli. No, akorát radili se, nejsme schopni toho skložit, no, tak to se to nebude mít smysl. Takže teďka vlastně jde o to, jestli teda do toho úvěru jít nebo nejít, to já teda bych navrhovala, že jo, jít na smysl. Spíše si teda jít do dopasa nebo do koupit. Teda, pokud jde dva, já jsem to řekla po práci, já se do dopasa, ano, tak. Takže souhlasíte teda s tím, že když jsme teda pořadili, řekněme, za vlastní, ať přímo za vlastní, anebo případně si potom vzít. Buď to na tohle, nebo na něco jiného uvěru. Kdo hlasoval, kdo je teda pro nedávat žádost na dotaci? Kdo je pro? Takže koukám, že hlasoval. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže paní Sibová se zdržela, ale ostatní jsou pro. Takže teda spíš teda taky pořídíme, budeme teda jednat z toho, takže jsme pořídili teda auto. Za vlastní zatím. Ale s tím teda, že by se, tak potom by se teda vidělo s penězma, jak potom budeme a nebudeme vzít teda uvěr na něco jiného, tak to chápu dobře? Tak a potom se prostě, až se ta obec rozhodne, co vlastně chce v druhý roku dělat, tak teprve potom nahlásí bance, tak jaký čel vlastně ten úvěr využije.
Takže to je jedna věc. Další je, bavili jsme se minule o tom základu postat betonový plot, tam za to číslo 67. Takže jsem nechala tam firmu, aby nám teda nacenila jednu část, to část mezi dvorem a vlastně tam sousedem, panem Štafou, s tím, že by se tam ještě udělala zeď, to je menší dvorek pro současné nájemníky. Je to přibližně, nebo je to asi 53 metrů se jedná a ta cena je 154 430. Je to teda jakoby palba silná, rozepsali vám to tady, že se počítá s betonovým vložením 10 až 15 cm, celý základ je ztracené obednění, přibližně 77 metrů čtverečních. Potřeba, tohle obednění potřeba vystužit docelovým prutem a tím pádem je vlastně menší objem, k menšímu objemu ztraceného obednění. Vlastně. Materiál vlastně beton, ztracené bednění, pruty do ztracené bednění 101 813 a práce betonování, výstavba ztracené bednění, zemní výkop strojem 52 617. Takže takhle nám vlastně firma nabídla zhotovení tohohle základu pod ten betonový plot, protože jako teda vlastně na silama tohle teda schopni nejsme udělat. Říkám, myslím, že jsme jako by firmu dost teda tlačili a aby to nějak spočítala trochu rozumně, ale teda bohužel. A musí teda tady tenhle základ být do, vlastně do necelého metru, protože potom by to byla stavba a podlíhalo by to klasickým stavebnímu povolení. Takže peníze v položce bychom teda našli, bylo by to teda v kapitole, v položku bychom prostě přesunuli nějaké částky podle toho, jak by to bylo, jestli to bylo na materiál, na subjekt a podobně. Ale stejně teda, jak jsem to říkala už na pracovní schůzce, nejsou si jistá, že vlastně nějaká firma ještě teďka až tak bude mít moc času, protože co jsem se poptávala, tak firmy mají práce, jsou rozpracované, takže nikdo mě to na 100% neslíbil, že by nám to vlastně ještě teďka udělali. A bylo by to potřeba aspoň tady tuhle jednu část udělat, aby vlastně tam se teda dalo vlastně nějak se dalo fungovat. Takže teda bych dala jenom vědomě, že souhlasíte s tím, že bychom teda dál zkoušet firmu apelovat, pokud by ta zima nebyla taková prostě tvrdá, že by teda by umožňovala tu výstavbu, takže bychom se do toho pustili ještě teda být. Souhlasíte teda s tím, že my jsme za tuto částku, teda tu jednu část z toho podezdívky z toho dávky měřit. Kačeho teda, který je tam betonovýho plotu. Tak ten je tam stávající stojí, nebo ten bude novej, nebo? Už jsme se o tom bavili. Koupili jsme, betonové plotu máme koupené. A teďka je potřeba potom udělat ten základ s tím vyrovnáním, aby se na to dá postavit. Protože to už by do toho byly přímo postaveny ty sochy nebo ty stojiny, do kterých se potom ty jednotlivé desky nasazují. Tam to není možné jenom zesvahovat? Jak? Jenom udělat šikmý svah, bez toho, bez nějakého. A do čeho postavím ty desky? Teda ty sloupky. Ne, ty sloupky. Tam je stačí dát jenom betonový ten, betonovou patku. No, Martin, no, se tam... Ne, tam bylo to místo, protože tam se plánuje nějaký ten, jako kdyby, rádoby, jak to překladiště, jako kdyby. Takový sdělný místo. Málo sdělný místo. A aby jsme tam pozemek jak trošku srovnali, takže my vlastně to, začínáme tam metrový rozdíl ty školy, jo. Že na jedné straně máš dešku o metr výšek na druhé. A ty se potřebuješ dostat do roviny a pak vlastně a je to rozdíl metrový té výšky zase v tom dvorku, co být vám vzniklo vlastně pro ty nájemníky, víš. A když pak bychom to srovnali, tak my máme dvoumetrový betonový dvor, když já to pak nechám srovnat, nebo my jsme to udělali my, srovnáme to, tam máme vlastně tu dryt, tak pak třeba nemám dvoumetrový dvor, ale mám třeba metrový dvor. Hmm. Pak jako, ta, no, vlastně ta věc, jako že jsme koupili dvoumetrový dvor, to je zbytečný, no třeba někdo. Když ho metr zahrnu. Takže to je kvůli tomu... Já bych se to prostě srovnal, aby prostě ten dvor, který se člověk by měl. Takže teda souhlasím takhle s tím, že uděláme podezdívku pod ten plot. Jak tam říkám podezdívku, ale to teda včetně základu samozřejmě, že za tyhle peníze. Teda pro
Kdo je proti? Kdo se zdržel? Pan Mišková, pan Báča se zdržel, ostatní jsou pro. Takže to, tak už teda mám jenom pár informací. Dostali jsme informaci, že vlastně stavební úřad souhlasí s odstraněním panelových antén z věže hasičky. Tak to je jenom taková informace, když si vzpomenu, co nám to trvalo, než jsme vybrousili smlouvu tady s tenkrát s nějakou telefonikou. Dneska je to Česká telekomunikační infrastruktura AS Praha. Tak teda to je úžasně. A jak už jsem se dozvěděla, tak vlastně tady ty panelové antény už vlastně ani se nepoužívají, už se nefungují. Takže to je jedna informace. A potom teda minule jsem říkala, že nevíme, jak to bude s veřejně prospěšnými pracovníkama, tak to dopadlo tak, že teda úřad práce nám na dva, teda na listopad ještě poskytl peníze. Takže máme zaměstnaný teď v listopadu dva pracovníky. Takže to dopadlo celkem dobře, protože na schůzi, když jsme byli s úřadem práce, tak tam nám teda říkali podle toho, kdo je zařazený do jakého projektu, takže vlastně někteří dostanou peníze, někteří možná na někoho a někteří dostanou nic. A to jsme byli zrovna my v tomto projektu, kde vlastně peníze žádné nejsou a peníze nedostaneme už na nikoho, ať chceme nebo nechceme, ale nakonec teda říkám, že to jsem dala a vlastně teda nám na ten měsíc teda vyhověli a ty peníze na ty dva pracovníky nám dali, aspoň ty dva pracovníky. Takže asi. A tak koho máme v listopadu, teda zaměstnanýho? Pana Zvitovského a pana Vitoucha. Takže to je asi ode mě víceméně všechno. A teď by teda bylo bod diskuze. Já se omlouvám, musím. Takže si pokud se nic není, tak teda bych ukončila teda dnešní. Počkej, ještě ne. Tady. Máme? Ještě máme bod. Jenom jsem se chtěl zeptat, že vlastně pomalu se končí ten rok, kdy jsme zveřejňovali, nebo ty záznamy, kdy jsme si říkali, že to máme na rok. Aha, takže bychom to, jestli bychom se mohli pobavit, jestli to prodloužíme, protože si myslím, že odezva od lidí, nebo já teda osobně mám velice dobré odezvy, když to chválí. Takže. Já teda no, ono to je jak na začátku roku, já nepřesně, ale takže bychom to, kdybychom to mohli jako dát hlasovat, jestli třeba to dá do konce volebního období, nebo na neurčitou, nebo jak chcete, ale bych navrhl to prodloužit, protože opravdu ty reakce ještě lepší, než jsem čekal, co mám teda já zkušenosti. No, teda nebudu si říkat, tak to myslím, ale než bych měl špatný, ale to mám čekat, mě to právě samozřejmě to zarazilo, kolik lidí jako, že jo, to je super, že si to můžu vždycky najít nebo to, takže. No, vlastně máš pravdu, taky mě to někteří říkali, že si tam vlastně některé ty body no, si najdou, přeposlednou si a říkají, že to teda, ano, že to bude. A to mám teda bude, kdo jsem měla, teda nějaká kvalita bude fina, než bývá. Tohle je taky, určitě tomu pomohlo, no. Je lepší. Určitě. Bylo špatný, to bylo horší, to nic na paní nešlo. Jsou tam takové pořadači, to je na to, co by tam dělalo zle. Takže, já bych mohl asi do konce volebního období. Takže to bylo. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Já jsem se zdržela, ostatně jste pro. Tak, prosím, se. Tak, prosím. Takže teda, jste máme ještě no. Co s tím chodníkem na ten kolbek, co rozjezdili auta, co jezdí na trotuaru? No, to je dobrý. Já jsem jednala s ředitelem Druporku ohledně toho, že nám to tam rozjezdili. Jako on mě říkal, že vlastně to není žádný problém, že to jsou pojištěný a že teda to zjistí, teda to tak skutečně bylo. A od té doby ho nemůže zachytnout teda, protože ten chodník je potřeba spravit. Že samozřejmě, protože to tam vypadá šíleně. A jako jestli teda by to opravdu oni vzali na pojistku, tak je potřeba když tam nějakou vybíráte, aby se to napojitili, já to na chvíce nemám, ale určitě to nebudou oni brát ode mě, že? Tak to je jejich pojistná událost, ne? Tak, je to tak, já jsem si to oni... Zkušenosti s Druporkem můžu říct, že na to jsou pojistné. Ale on ředitel jako byl... Ten tří pojistných případů, všechny tří ve 100% uhradili bez zbytku. On mě to právě říkal taky, že si to prostě ověří, já jsem říkal, mám posledky, prostě lidi ho tam viděli, jezdil tam od vás, jakoby
auto, takže já říkám, jako já s tím problém nemám. A oni říkali, jo, já si to zjistím, nemám vědět, a říkám, no, vlastně teda už několikrát jsem urgoval. Je to fakt, že to chvíli trvalo, to na pana ředitele byl problém, ale opravdu jsem neměl s tím problém, že zaplatím nějaké proškoly. A ještě jsem se chtěla zeptat kolem hřbitova, jestli se něco teda dělá? Jo, mluvila jsem s doktorem Šenou a ten se teda omlouval, že vlastně dělal na nějakých evropských projektech, takže ale už je to končí, takže opravdu ještě se smála, říkala, že to je parafatie, že vlastně si dává do pořádku svoje resty a že my jsme teda nahoře. Takže jsem říkala, takže prostě jsou tam doktora, že teda. Takže pokud ne, tak já vám děkuji všem za účast a naschledanou.